Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak pánové, Vítku, ahoj, já tě zdravím ve vysílání. Ahoj Petře, zdravím tě, pátek, zdravím tebe i všichni posluchače, i čtenáře Aeronetu a i TPVK, ahoj všichni. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím, jsme tady dneska skoro zase na čas, zase s nějakým zpožděním, takže to nebudeme zdržovat, já vás všichni zdravím, no a pustíme se do prvního téma. Fajn je to vaše, pánové. Už od září 2013 neziskovky v čele s ombudsmankou Anou Šabatovou šikanovaly soustavně ředitelku střední zdravotnické školy v pražských Vršovicích, doktorku Ivanku Kohoutovou. Obvodní soud pro Prahu 10 i městský soud jim to hodili na hlavu. Celkem pochopitelně. Ovšem u nejvyššího soudu v Brně dnes, v pátek, to nakonec šikana neziskovek s ombudsmankou vyhrála na plné čáře a podařilo se jim to. Nejvyšší soud se zastal somálské studentky s hidžábem, Česko totiž musí tolerovat náboženský pluralismus. Somálka ovšem neměla v pořádku papíry a hodila to na údajné šikanování a údajný zákaz nošení tohoto šátku ve škole, ve zdravotnické škole. Opět a znovu bylo znásilněné české právo. Nicméně v popisu tohoto pořadu s videem na YouTube umístím i odkaz na exkluzivní rozhovor s doktorkou Ivankou Kohoutovou, ve kterém popisuje přesný vývoj a průběh této šikany v celé této kauze už od roku vlastně 2013. Skutečně si to prosím, milí posluchači, poslechněte, protože to vážně stojí za to. Ten rozhovor jsem odvysílal před časem na Svobodném vysílači. Nicméně zpět do současnosti, myslíš VK, že čím výše v justici, tím je sestava českých soudů podle některých názorů zkorumpovanější, protože jsme tu měli Hradecký soud, což příliš, jak si Vysoký soud, nebo tuším, to byl Krajský soud, kdy vlastně přiškl ty majetky rodu Valderode. Teď tohleto, to znamená, že české soudy už se pomalu lámou v tom kole, jak jsme říkali, po těch 30 letech sklízíme ten sad. Ano, ano, je to přesně ten princip toho sadu, respektive sklizně, to znamená, toto je produkce. Toto je produkce a je to samozřejmě zakázka, řekněme, celoevropská, to znamená snaha islamizovat celou Evropu. Já jsem už vlastně včera něco nakousnul v tom článku ohledně Roberta Fica, ohledně Andreje Babiše, kde vlastně jsem tak nějak jako uvolnil nějaké ty informace, jako které, vlastně, které odhalují některé souvislosti v České republice. Celý ten problém je zobrazený v rámci projektoru kapitola Lucerna nad Bohemí. A to není publikovatelný bez nějakého velkého předvysvětlení mohutného. Aby bylo možné lidem vysvětlit něco, aby to dokázali spolknout, pochopit to, co je vlastně plánováno s českými zeměmi, nebo můžeme říkat s celým tím prostorem Moravy a Bohemie, vlastně tady celé té kotliny, o které bychom jako mohli říct, že to je vlastně nějaký prostor. Ten prostor je okultní. Ten prostor má obrovský zásadní význam v okultní rovině řízení, světového řízení, která je ta nejvyšší. Pokud vás zajímají roviny řízení, tak jistě víte, že jsou národní, jsou potom nadnárodní, nemůžete říkat globální, jsou bankovní, elitistické kruhy řízení, no a ty nejvyšší jsou okultní. Okultní procesy řízení jsou ty, kterým se říká systémy takzvaných žreců nebo takzvaných zřících mužů a zřících žen, které zří skrze okamžik. To znamená tu hranici onoho okamžiku. Protože neexistuje v podstatě nic, jako je minulost nebo budoucnost. Existuje jenom nekonečný počet přítomností, které se odehrávají ve zlomku tisícině, v miliontině vteřiny, ve zlomku vteřiny. Do těchto
okamžiku je rozdělený de facto celý vesmír. A všechno, co se nachází před nebo za, je součástí těchto okamžiků přítomnosti. To se vlastně teď už dostáváme jakoby do takového toho konceptu chápání prostoru na úrovni kvantové fyziky. A do toho nebudeme zabíhat, protože to by zase lidé prostě neřeklo z výpů několika málo lidí, kteří se o to zajímají. Pro nás je důležité to, že české země jsou specifické. A teď já jako říkám české země, můžete do toho počítat i Moravu, i moravské země, protože mi tady to dělení jako nepřísluší, protože Židé samozřejmě považují Čechy i Moravu za jedno území společné. To je jejich. To nepatří ani Čechům, ani Morava. To je jejich. Z jakého důvodu? To je právě třeba vysvětlit. V dobách, kdy docházelo k přesunům jednotlivých civilizací, takzvané velké stěhování národů, to jste určitě měli na základních školách, víte, o co se jednalo, tak tenhle ten prostor ve středu Evropy byl něčem specifický. A specifický byl v tom, že tehdejší společnosti a civilizace se řídily pouze jedním systémem řízení. Jistě víte, jaké to bylo. Bylo to okultní řízení. Všechny primitivní národy měly jenom jedno jediné společné řízení, které mělo okultní rámec. Podívejte se do ciziny za moře Indiáni. Kdo to tam řídil? Kdo řídil celý národ všech Indián a jednotlivých kmenů? To byli šamani. Šamani, kteří se uváděli do tranzu a komunikovali v okultní rovině. Jak to bylo s Aztek, jak to bylo s Máji, jak to bylo s civilizacemi Indiánů v Jižní Americe, kdo jim takzvaně určoval procesy řízení. No byla to okultní rovina. Pro nás dneska nepředstavitelná, ale pro ně ta nejvyšší přirozená. A jak šla tisíciletí, tak národy se přesunuli od tohoto okultního systému řízení k onomu zemitému, hustému, můžeme říkat materialistickému systému řízení. K tomu nejprimitivnějšímu, nejhloupějšímu, nejvíce zdegenerovanému. Proto dneska někdo řekne, stát je řízen a teď systém řízení, vláda. No to je samozřejmě nejnižší úroveň řízení, ta nejhloupější. Vyšší nad ním jsou takzvaní chytřejší, to znamená elity. Elity, jenže i oni jsou velice hloupí. Nad nimi globální elity, to jsou samozřejmě sionisté. Pozor, to, že oni dělají ty věci, které dělají, neznamená, že jsou hloupí, jsou vysoce inteligentní. Oni už ano. A nad nimi už vlastně de facto jsou pouze jenom takzvané okultní procesy řízení. To znamená, k ním se dostanou jenom zasvěcenci, jenom ti, kteří jsou na 31. a vyšším stupni tedy zednářského zasvěcení. U kabaly je to nejvyšší v podstatě rámec onoho stromu úplně až nahoře, to znamená okultní rovina. A oni připravují tady ty kádry pro řízení světových procesů skrze okultní rovinu. A proč je to důležité? Proč o tom mluvím? Česká republika, tedy celý tento prostor Čechomoravy, nebo Bohemia Moravy, celého tady toho prostoru, když se podíváte na mapě, tak je územím, kde vyvírají síly, o které měli všichni zájem. Ať už to byl Adolf Hitler, ať už to byl Heinrich Himmler, ať už to byl Reinhard Heydrich, ať už to byla organizace Vril, organizace Thule. Oni měli své plány s Bohemi. A nebo říkejme zcela mrtě prosto. Nedošlo k realizaci. Bylo tomu zabráněno z mnoha důvodů, protože ta moc, která by byla uchvácena, by byla strašná, byla by hrozivá.
Ten plán nikdy neskončí. To je ten problém. To znamená, Česká republika je jiná, je specifická v tom, že je jakoby odtržena, odloučena od všech evropských procesů řízení. V České republice všechno probíhá jinak, než ve všech jiných zemích okolo. Někdo by řekl, že je to nějakou výjimečností, že to je náhoda. Ne, není to náhoda. Nic takového neexistuje. Žádné náhody neexistují. Je to dané, je to součást plánu konceptu. Lucerna nad Bohemií zobrazuje projekci, ve které jeden národ, který je velice bohatý dnes, utápí se ve zlatě. Jednoho dne bude čelit kataklizmatické události, která nebude vidět. A země, ze které rodilo zlato, které mělo charakter zlata, ale nebylo to zlato, bude hledat domov a ukryt nejenom před slunečními louči, které budou spalovat tuto zemi, ale budou hledat ukryt pod rodinou, do které vůdci této země spadají. Mluvíme o Saúdské Arábii. Saúdská Arábie si vyhlédla nový dom. Tím domovem je prostor Bohemy. Je to prostor, kde pod ochranou Židů budou vládci této nejbohatší země jednoho dne žít, vychovávat své děti. A tento prostor bude plně islamizovat. Proč? Z jakého důvodu? Především Saúdská Arábie není země, která by měla cokoliv společného s Araby. Je to země, která má původ židovský, vládnoucí rodina je židovská, respektive oni jsou Chazaři, mají tam původ z linie Sefardu, z linie Aškenázy. Proto oni skrývají svůj původ a zakrývají si své uši, své rysy, své tváře do těch hábitů, aby nebyly vidět z profilu, protože jsou to typičtí Chazaři, typičtí Židé, celá saudská rodina jsou Židé. Proto Saúdská Arábie spolupracuje se Spojenými státy a s Izraelem na okupaci Sýrie, proto mezi nimi je takové spojenectví. Mnoho lidí to nechápe, nedává si to do souvislosti. Mnoho lidí nechápe, proč čeští politici jsou takoví přátelé se Saúdskou Arábií a s různými arabskými organizacemi České republice. Proč ministr vnitra se přátelí s arabskými organizacemi Al-Firdaus a s dalšími islámskými centry. Proč probíhají islamizační procesy, proč se vydávají víza pobytová, turistická, podnikatelská, studií, léčebná, počtech mnoha a mnoha tisíc každý rok. Proč vyrůstají muslimské obce v Praze, v Teplicích, v Brně, už dokonce i v dalších městech, v Plzni a v dalších městech. Proč? Z jakého důvodu? Proč se to najednou tak objevuje? Proč i v malých městech nám čtenáři hlásí, že vidí Araby v burkách, v černých oblečeních, většinou v nákupních centrech. Jistě to sami víte, že když jste v nějakém městě, že tam vidíte, že tam jsou. Kdybyste je viděli v Praze, řeknete si možná, že jsou to možná turisté. I když mají ty kočárky s těma malýma dětma. A kolik Arabů jezdí s malýma dětma v kočárkách na dovolenou někam do nějaké země bílého muže, kafíru, kam. To znamená, tohle to není jenom Praha. Jste i v menším městě a vidíte je i v menším městě. Menší. To nejsou žádné turistické atrakce. Co je tak zajímavého, jsme dostali zrovna od pána informaci a takové zase fotografie, že pán se bojí, že nechce vytahovat prostě telefon a fotit, že se jich bojí, ale jenom tak jako nějak spod kabátu vyfocený ho jako rozmazaný, ale že viděl prostě v tomhletom v Pelhřimově, jako, že viděl prostě tam mají nějaké centrum, já to tam neznám, ale prostě tam viděl nějakou rodinu s dětma. To zase není tak velké město. A už tam
zase jako jsou nějak jakoby detekovaní prostě muslimové. A mohli tam být jakkoliv, to je jedno, to není podstatné. Není třeba ani jako potom nějak se jako pídit, protože my přece víme to u nás v redakci, víš to i ty, Vítku, že české vnitro vydává desítky tisíc víz každý rok. Velká část z nich samozřejmě jde pro ukrajinské gastarbeitery, to je samozřejmé, to víme, ale mnoho z těchto víz jde saudsko-arabským podnikatelům a jejich rodinám. Právě to jsou oni. To jsou oni, jejich manželky, mnoho manželek, jejich děti. A to jsou právě ti skauti, kteří zakládají muslimské obce v České republice. A proto v mnoha ohledech, když se na tady to díváme, tak všechny procesy, které probíhají, a díváte se, a teď zase odkazuji na to video konceptu KSB, kde vidíte těch 6 procesů řízení, jistě víte, pjakinovské teze a tak dále, i když to není přímo od Pjakina, jsou koncepty KSB. A tam je jedna důležitá věc, rozlišování mezi kaleidoskopickým a mozaikovým vnímáním procesu řízení. Jednotlivé události, jako je právě zde teď probírané a zmíněné rozhodnutí nejvyššího soudu, že nošení šátků muslimských symbolů je normální, že se nesmí zakazovat, výroky ministra vnitra z jeho snaha o přijetí a prosazení zákonů o předsudečné nenávisti proti vlastním občanům. Jeho více než jasné přátelství s muslimskými obcami, procesy, které probíhají, Anna Šabatová, ochrana muslim. Někomu to připadá jako oddělené, izolované případy několika lidí, kteří spolu nemají nic společného, že jsou to pouze oddělené a nesouvisející případy. Nejsou. Je to součást mozaiky, která je vidět z určitého odstupu. Je to součást mozaiky, která ukazuje obraz přípravy budoucího životního prostoru pro vahábisty a pro občany Saúdské Arábie, celé České republice. Tady ta projekce je o to závažnější, že Lucerna nad Bohemií vrhá světlo, ale vrhá i stín především na souvislosti, které se vztahují k behaviorální genocidě vlastního druhu. Místní obyvatelstvo není schopno tento proces už registrovat a vůbec ho vnímat, že se děje. Lidé o tom neví, lidé si toho nevšimají, je jim to jedno. Jdou na nákup, jsou vánoční svátky. Jdou na nákup. Nevšímají si a neregistrují stále větší a větší počty Arabů, muslimů, cizinců okolo sebe. To nejvíc, co vás takzvaně plácne do očí, je, když někde je tedy ta muslimská žena v tom čádoru nebo v tom hijabu, která je někde v tom černém oblečení s těmi dětmi. Okamžitě vám to připoutá o pozornost. Ale už si nevšimnete situace, kdy jsou na těch nákupech muslimští muži. Protože ti na sobě nemají žádné tradiční oblečení. Ty mají normální oblečení jako normální kafíři, jako normální gojové. Takže těch si nevšimnete, jenom když vidíte v jejich tváři, že jsou tmavší a že mají arabský původ. A takových je spousta. Mnoho. A těch žen mnoho neuvidíte. Oni je totiž nepouští ven. Jenom velmi výjimečně pouští ven. Jejich manželé. Takže ta skrytá v podstatě invaze probíhá neustále. Ta víza jsou vydávána samozřejmě a tím největším problémem je, že neustále i zástupci alternativních stran jsou naprostý diletanti v otázce pochopení principů a hrozeb, kterým čelí. To není už dávno žádná nelegální migrace. Toto je hrozba invaze a přípravy nového životního prostoru pro nově příchozí.
někdo by měl skutečně začít dělat odpovídající pro národní politiku a pojmenovávat procesy, které skutečně se dějí a které probíhají a které se zdají být oddělenými od sebe, ve skutečnosti vytvářejí jednotlivý nebo jednotný a ucelený komplexní obraz. To znamená, že soud, že když rozhodne nejvyšší soud takto pro muslimsky a pro islámsky, tak je to součást kompletního obrazu přípravy nového životního prostoru pro Araby na území Bohemie. Oni budou potřebovat samozřejmě velkou ochranu. Mluvíme o vahábistech a saudsko-arabské rodině a jejich klanu, rozvětveném klanu několika desítek tisíc lidí v Saudské Arábii, což je hodně, ale oni nepředstavují majoritu obyvatel na arabském poloostrově, to v žádném případě. To znamená, že jednoho dne oni budou hledat ochranu pod svými bližními, to znamená pod ochranou Židů. Z tohoto důvodu i procesy, které probíhají na Blízkém východě, probíhají v přímé koordinaci mezi Jeruzalémem, to znamená mezi Izraelem, mezi Spojenými státy a Saudskou Arábií. Společně na toto trojúhelník. A dost lidí tomu nerozumí, jak je možné, že Izrael spolupracuje s takovou zemí, jako je Saudská Arábie, vždyť jsou to Arabové. Lidem to nedochází. No to je samozřejmě kalech. To je lež na goje. Aby si mysleli, že Saudská Arábie je arabský stát řízený Araby. To je samozřejmě nesmysl, vždycky to byl. A každý, kdo se zajímá o ropný průmysl, kdo se zajímá o zlato, kdo se zajímá o trhy, tak ví, že kdo je vlastně saudská rodina. To jsou čistí, nebo nemůžeme říkat čistí, rozhodně ne čistí Židé, ale to jsou typičtí Chazaři, naprosto jednoznačně. Takže ten proces a ten plán je jasný. A když slyšíte prezidenta a říká, že já jsem Žid, a když dostane symbol a dostane vyznamenání, víte, že Miloš Zeman dostal od Ronalda Lodra, šéfa Světového židovského kongresu před 2 lety v New Yorku, ocenění strážce světla. No, to je přesně ono, to je ten odkaz na tu projekci, kapitoly 9. Toto světlo, to je Lucerna, Lucerna nad Bohemií. Osvětluje prostor, aby ti, kteří prchají z temnot, našli cestu do Bohemie. To je ten symbol. To znamená přísun a příchod Arab z temnot do prostoru, kde budou pod ochranou žít. Tohleto je věc, která je pro mnoho lidí úplně šokující, já tomu rozumím. Já jsem ani o tom nechtěl jako nějak mluvit a rozebírat to příliš do hloubky, tady ty procesy, protože kapitola 9 už je velmi vysoká, když se to může zdát, že není, tak je příliš vysoká na pochopení. Už jenom v té knize kapitola 6, kde já vysvětluji procesy planety 3D G, v té nové knize je poměrně ještě přijatelná, ale už kapitola 9 si myslím si, že je hodně daleko za úrovní nebo na úrovni okultního řízení a dost lidí by to nepochopilo, tak jsem to nakonec ani do té knihy radši nedal. Myslím si, že to je čas, ještě musí nějak čas uzrát, aby lidé dokázali tady ty souvislosti pochopit. Nemůžou se pouštět všechny informace úplně naraz. Lidé by navíc ztratili víru, která je nese dál. Lidé potřebují víru a bez víry, víra je palivem veškeré civilizace, bez víry národy zanik. Takže já se dívám na tady ten problém především z pohledu vidění a zření té mozaiky, která dostává strukturu a podobu. To znamená všechno, co probíhá v České republice rukami ordnerů, rukami těch, kteří slouží ať už sionistů nebo chasidským židům, je příprava životního prostoru pro nově příchozí. Všichni to musíte vidět, všichni jste s tím seznámeni, všichni to registrujete, ale neumíte to pojmenovat. Neumíte pojmenovat proces, proč se objevují Arabové, i když je nikdo nechce. Proč vláda natahuje cizince, i když je nikdo nechce.
proč nedostanou čeští občané montovná větší peníze a radši vláda natahuje cizince, i když je nikdo nechce. Gastarbeiter, nikdo je nechce. Proč je celá česká ekonomika nastavená jako otrocká pracovní síla pro německý průmysl. Proč je to tolerováno? Proč je na tom dokonce postavená celá ekonomika České republiky? To znamená být v roli otrocké síly. Proč ČNB? To znamená banka, která patří pod Bank of England a je plně vlastněna rodinou Rothschild. Proč znehodnocuje a devalvuje českou korunu? To znamená, aby česká výroba byla stále levná pro německý průmysl, aby německé firmy nemusely českému dělníkovi, českému kojovi, českému pracovníkovi platit příliš velké peníze, kdyby nedej bože česká koruna začala posilovat. Celý je to komplex. Je to kompletní obraz, kompletní mozaika procesu řízení, kdy s českým národem se už nepočítá. Jeho role už je pouze v roli otroka. To půjde pracovat pro Reich. Jakmile to nepůjde, konec. To znamená plán, nacistický plán takzvaného systému, kterým vlastně měly být přesunuty jednotlivé slovanské národy směrem po skončení druhé světové války, směrem na východ, to znamená takzvaný generálplan Ost, tak ten nebyl nakonec dokončen, protože nacistické Německo prohrálo druhou světovou válku. Ale ten plán nadále pokračuje, byl pouze trochu modelován, byl alterován, ale neustále vlastně naplňován. To znamená, že tady ten prostor ve střední Evropě už není počítán pro, řekněme, onu civilizaci bílého muže, ale plánuje se přesun jiného etnika, jiného národa nebo jiné civilizace, islamistů, muslimů do prostoru celé Evropy. Ale i v té islamizované Evropě, to je takové to zásad, i v té islamizované Evropě bude mít Bohemie nebo prostor Čech a Moravy výjimečné postavení, kde bude stále zachováno centrum řízení světového židovstva. V celém tomto prostoru. Protože oni nemohou pustit centrum okultního řízení. To je samozřejmě Praha a Mahrál. Proto nemůžou Prahu nikdy pustit. Proto Praha bude o ním poutem spojená s Jeruzalémem, tedy na jedné straně takzvaná jáma Mahrálu propojená s bránou Klama, což je v podstatě ona brána v okultní rovině za zdí nář v Jeruzalém. Já už jsem to psal, myslím, článek se nakousnu, o co se jedná. To znamená, oni, když se tam modlí židé u té zdi a jsou tam vlastně opření tím čelem, tak de facto je to symbol onoho klepání na bránu Klama, co znamená brána do podsvětí v okultní rovině. To je ten kabalistický princip, to znamená průchod bránou, ten, kdo je věřící, ten, kdo slíbí věrnost, může projít, ten, kdo neslíbí, tak je spálen, v té bráně projde a oheň ho spálí plně na prach, neprojde dál do tohoto, řekněme, prostředí na oné druhé straně, nebo v takzvané astrální systém nebo v astrální rovině. To okultní řízení je důležité v tom, že jsou nebo skrze něj probíhají největší a řekněme veškeré procesy onoho nižšího, základního, elementárního světového řízení. To znamená všechny, řekněme, velké investice, všechny bankovní operace, cena zlata, všechno je určováno skrze okultní rovinu řízení a bez ní vlastně by nebyly realizovány ani některé projekty, ve kterých by se ukázalo, že někdo prohraje, někdo ztratí moc, někdo přijde o moc, případně přijde o peníze, což je takový ten nejdůležitější důvod. Každopádně
Rozhodnutí Nejvyššího soudu v Brně je pouze jedním z těch oblázků nebo kamínků, který zapadá do oné komplexní mozaiky islamizace celého evropského prostoru, kde Česká republika má splnit ještě jednu důležitou úlohu nebo úlohu v rámci procesu a plánu na takzvané světové řízení. To znamená, český národ je stále udržován i 30 let po převratu. 30 let v roli otroku. S těmi nejnižšími mzdami, jaké si dokážete představit ve srovnání s těmi takzvaně vyspělými. Nikomu to nevadí. Otrokovi nevadí nic. Gojovi nic nevadí. Po 30 letech ten otrok řekne, my jsme si zvykli. No a to by bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas. Takže já ti předávám slovo, Vítku. Samozřejmě ty k tomu ještě něco řekneš. Já se tudíž dívám na tady ten problém už nejenom z pohledu šátku, ale dívám se na to vlastně z pohledu té Lucerny nad Bohemii. To znamená, je to jenom jeden kamínek, který zapadá do oné komplexní mozaiky. Národ nemá žádné zastání u vlastní vlády, u vlastních soudů, které vydávají judikáty, takzvané judikáty, jak si to nazývíte, jak chcete, vydávají nepřátelská rozhodnutí, nepřátelské zákony, zákony proti svobodě slova, aby kojové nesměli nikoho kritizovat, nikoho z migrantů, rovná se nikoho z muslimů, předsudečná nenávist, všechno dělají proti vám. Vaši zvolení zástupci, které volíte, všechno dělají proti vám, aby mohli řídit vaši vlastní genocidu a zánik vašeho národa, včetně vaší rodiny, která je první terčem. To znamená proto všechny specialistky a odbornice, které studovaly na London School of Economics v Londýně, všechny paní Maláčové, všechny paní Marxové a další, proto se snažili honem rychle změnit koncepci mateřského školství, mateřských školek a jeslí, aby honem rychle, honem zbavili vás jako rodin výchovy nad vlastními dětmi, aby mohli řídit nového evropského člověka, jeho výchovu a jeho islamizaci vlastními silami, abyste vy na to neměli vliv. No a protože vy nemáte peníze, protože jste v roli otroku, pracujete za čtvrtinové mzdy, tak vám to ani nedojde, že nedělají pro vás dobrou službu, abyste mohli jít po porodu honem, rychle do práce, abyste jim dokonce za to ještě děkovali, protože je to všechno součást plánu. Zbavit vás výchovy nad vlastními dětmi, to znamená uvázat vám oprátku na krk vašeho národa. Pomalu tahovat. Rok za rokem pomalu tahovat více a víc a víc. Takže proto já jsem se ani nakonec nerozhodl tyhle ty obrazy z kapitoly 9 do té knihy dávat. Jak říkám, to nejsou pěkné věci. Ten zápach, který se z toho táhne při věmovém vnímání té projekce, je neskutečný. To se nedá ani popsat. Zlé věci mají strašný zápach v projekci, dobré věci mají nádhernou vůni. To znamená, smyslově je to prostoupené v několika rovinách, několika úrovních a jak říkám, možná přijde čas někdy v budoucnu. Pokud lidé začnou chápat více souvislostí, více rozměrů, můžeme o tom někdy v budoucnu, pokud se toho dožijeme, mluvit rozšířeně je v rozšířených intencích. V této chvíli by to naprosto nemělo smysl, zejména ne ve chvíli, když vidíme, jak okolo nás dopadají volby, jak probíhají volby, jak lidé nechápou procesy řízení. Ne všichni samozřejmě, aby jsme někoho neurazili, ale řekněme o té obecné rovině mluvíme, to znamená takzvaného toho mainstreamového konzumenta všestreamových informací. Takže takhle já bych to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty také k tomu vlastně něco řekneš, doplníš, no a pustili bychom se ještě možná do začátku nového tématu před koncem hodiny. Já bych možná VK navázal právě na jednu tu souvislost, jeden ten kamínek toho mozaikového řízení a přešel bych plynule k další zprávě, protože
Opětovná kriminalizace Andreje Babiše, jak jsme jí svědky v souvislosti s Čapým hnízdem a auditem, má pokračování. Na Slovensku byla zahájena kriminalizace Roberta Fica jako odveta a vzkaz Rothschildů, že stahovat zlato z trezoru The Bank of England zpátky na Slovensku není dobrým nápadem. Příkazy ke kriminalizaci politiků přicházejí na podnět osob a figur s vazbami na Evropskou unii a byrokratický aparát v Bruselu, který podle svědků už má plné zuby čelních politiků skupiny V4, kteří odporují migraci, přerozdělovacím kvótám a poukazují na infiltraci politických procesů ve svých zemích ze strany nadnárodních neziskovek. Ovšem hned dva komisaři, včetně samotné Ursuly von der Leyen, jsou v totálním střetu zájmů, mnohokrát větším než Andrej Babiš, ale to samozřejmě nikomu nevadí a všichni jsou s tím naprosto spokojení. To nikomu vůbec nevadí. Vezměme si hned předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyen. Manžel této vrchní komisařky Evropské unie, Ursuly von der Leyen, ten manžel se jmenuje doktor Heiko von der Leyen, tak on je zakladatelem a ředitelem kliniky Hanover Clinical Trial Center a řídí Hanoverskou lékařskou školu, která je jedním z největších lékařských zařízení v Evropě. Mimochodem, každý rok se tady léčí více než 57 tisíc hospitalizovaných pacientů a takřka 500 000 ambulantních pacientů. No, a Evropská unie podporuje toto centrum a školu Heiko von der Leyena, manžela Ursuly von der Leyenové, dotací 3,5 milionů eur ročně, což je zhruba 70 milionů korun ročně. No a nad tou skutečností a tím faktem, že Ursula von der Leyen je předsedkyní nejvyššího orgánu Evropské unie, Evropské komise, no a která dotuje jejímu manželovi provoz a výzkum, tak nad tím se nikdy nikdo nepozastavuje. Mimochodem, jako druhého novopečeného eurokomisaře, tu máme francouzského obchodníka, manažera, bývalého ministra financí ve Francii, Thierryho Bretona. Thierry Breton je člověk z biznisu, s politickou minulostí a Thierry Breton dříve vlastnil počítačovou firmu Atos a právě tato firma, které dříve tento eurokomisař, novopečený eurokomisař šéfoval, je velkým příjemcem evropských dotací do digitalizace. Z čela této společnosti Atos Breton odstoupil po svém neúspěšném kandidatuře do komise Evropské unie. Taky v minulosti Breton řídil velké firmy pobírající dotace Evropské unie a tak dále, takže tady byl střet zájmu tak nasnadně, tak očividný, že nad kandidaturou Thierry Bretona dlouho visel velký otazník a nakonec tedy uspěl díky bezmezné podpoře francouzského prezidenta Macrona. No a jednak taky faktu, že se dobře zná s vrchní komisařkou Ursulou von der Leyen z doby, kdy spoluplánovali projekt společné evropské obrany. Takže kámoši, mafie, prostě na té nejvyšší úrovni Evropské unie. Takže toto jsou obrovské střety zájmů eurokomisařů, včetně jejich předsedkyně Ursuly von der Leyen, ale naším ctnostným andělským polistoparovým politikům vadí jediný démon české politiky, kterým je Andrej Babiš. Jsme VK svědky selektivní spravedlnosti a cíleného výběru těch, kteří budou kriminalizovaní a těch, kteří se nechají na pokoji a kriminalizovaní nebudou, protože mají to správné pro evropské smýšlení, i když vlastně Robert Fico také velmi důrazně byl loajálním k Berlínu, přikláněl se k tomu berlínskému křídlu Evropské unie a nyní je také kriminalizovaný, tak to ještě také není vstupenka do toho VIP klubu těch evropských globalistů. No ano, samozřejmě. Já jsem tady tu informaci také zaregistroval na jednom webu, tohleto, jak jsi říkal vlastně o Heiko von der Leyen, o manželovi Ursuly von der Leyen, šéfky Evropské komise. Já jsem se na to podíval a díval jsem se na to, na ten článek, bohužel jsou tam některé věci, které jako samozřejmě by zlí lidé označili za dezinformace. Já teď nechci používat tady ty nálepky. Každopádně je to třeba uvést trošku na pravou míru. Heiko von der Leyen není majitelem té nemocnice, je to univerzitní nemocnice. Je to laboratorní centrum, které patří univerzitě, nikoli v jemu. To znamená, on nedostává žádné peníze od Evropské unie, to dostává univerzita ve jménu tohoto univerzitního Hospital Trial Center. Takže on tomu pouze šéfuje, tedy není vlastníkem, ale šéfuje tomu jenom. No přesně tak. Já jsem to viděl tohleto, že to bylo napsané na serveru pana Hopnera, nebo
Vy to asi znáte, je to jeden z alternativních serverů a tohle je právě to, co vlastně potom způsobuje, že označují alternativu za dezinformační. Jo, když se vypouští tady ty já nechci říkat překroucený zprávy, ale jako nedotažený zprávy. Jo, on není majitelem, on je jenom ředitelem fakultní nemocnice. A ta fakultní nemocnice experimentální, kde se používají experimentální léčiva, je to výzkumné centrum, tak je pod hlavičkou vysoké školy. Jo. Takže co se týče pana Thierry Bretona, tak samozřejmě ano, že on tam má střet zájmů, on se vzdal nějak ředitelování a šéfování. To je daleko bližší případ Andreji Babišovi, ano, protože Andrej Babiš se také vzdal svého šéfování v Agrofertu a převedl firmu do svěřenského fondu. Každopádně tohleto je model, kdy Andrej Babiš de facto se rozhodl dělat tuhletu široce rozpročenou politiku a to znamená jít úplně proti všem. To znamená, on vyzobal, nebo jeho hnutí ano, vyzobalo od jednotlivých politických stran jejich hlavní tahové klíčové volební programy, nebo jednotlivé body ze jejich volebních programů. A tak vzniklo hnutí ano, které je široce zleva doprava rozkročené. To znamená, odebralo voliče všem politickým stranám poslanecké sněmovně, já nevím, co se nazví, těch komunistů, nebo ale vlastně i komunistů, protože a vlastně velmi komunistů, a to z toho důvodu, že Andrej Babiš jim odtáhnul důchodce. Ti, kteří dříve volili komunisty, teď volí Andrej Babiše, takže ano, i komunisti vlastně přišli kvůli Andrej Babišovi voliče. Takže on má nepřátele úplně všude, protože sebral voliče úplně vše. Z toho vyplývají potom ty konotace a ty obrovské snahy o jeho sestřelení, o jeho sundání, takzvané. Mě to vůbec nepřekvapuje. Ale co je důležité? Andrej Babiš, znovu jsme u těch takových těch drobností, které unikají pozornost. Andrej Babiš slíbil, stejně jako Miloš Zeman, ochranu obrany Izraele. Což je něco, co je naprosto neakceptovatelné pro Brusel. Brusel, jak jistě víte, je maximálně kritický a kritizuje Izrael, je maximálně protiizraelský Brusel, vedení Brusel, protože samozřejmě Brusel je řízený sionisty, to je sionistické centrum řízení takzvaného Allergyho, nebo Kalergyho, takzvaného panevropského řízení. To je jejich centrum moci. A nelze se potom divit tedy, že Brusel jde silně proti každému, kdo spolupracuje s Izraelem. No a jestliže Andrej Babiš bere na hlavu jarmulku, jede do Jeruzaléma, pokloní se uzdinářku, hned potom jede k Donaldu Trumpovi na návštěvu do Bílého domu, to znamená k vrchnímu chasidovi, vezme sebou Michala Koudelku letadla a když tam přiletí, tak Míša jede do Langley za Jeanou Haspel, za šéfkou CIA, od které při tajném ceremoniálu, který je utajený, převzal medaily za spolupráci s americkou CIA. Andrej Babiš si popovídal s Donaldem Trumpem. No a vrátil se do České republiky a za několik měsíců Česká poslanecká sněmovna schválila usnesení na ochranu Izraele, obranu Jeruzaléma, ochranu Izraele proti bojkotu, snahy odsouzení kohokoliv, kdo by kritizoval Izrael. Jenom několik měsíců poté, co Izrael anektoval Golanské výšiny, jen několik měsíců poté, co Benjamin Netanyahu oznámil, že plánuje anektovat i část západního břehu Jordánu. To znamená, tohleto se takzvaně nakumuluje, na seskupí a v nějaké chvíli v Bruselu řeknou,
s tímhletím člověkem my už nemůžeme nadále v Evropské unii a v systému našeho řízení počítat. Babiš musí pryč. No a výsledek je, který právě vidíte. To znamená, Brusel je hlavním architektem snahy o sestřelení Andreje Babiše. V téhleté chvíli. Oni nad ním zlomili hůl. Už to nemá nic společného v téhle chvíli s Angelou Merkel, nemá to nic společného s tím, že Andrej Babiš má tady v Německu firmu Agrofert Deutschland, to nemá už nic společného. Angela Merkel už ochránit nemůže. Teď v téhle chvíli už ne. Ve chvíli, kdy Andrej Babiš se rozhodl, že nakoupí americké helikoptéry, už mu nepomůže nic. To znamená, on se snažil v poslední chvíli, před dvěma týdny, to na poslední chvíli zachránit. To jistě si pamatujete. Andrej Babiš se snažil postavit na stranu Emmanuela Macrona, když pronesl ten výrok o mozkové smrti Severoatlantické aliance. Možná si pamatujete. Tak Andrej Babiš byl jediný politik, který ho podpořil, že NATO už neplní svoji hlavní obranou úlohu v Evropě a že je třeba vymyslet něco nového, nějakou novou evropskou armádu. To znamená, on podpořil Emmanuela Macrona, což je samozřejmě hlavní koncept i tady Německa samozřejmě, protože Angela Merkel s Emmanuelem Macronem v lednu podepsali v Aachenu smlouvu o nové integraci evropské nebo evropské spolupráce, kdy Německo a Francie vytvoří základ takzvané nové Evropy. Součástí Aachenské smlouvy je vytvoření evropské armády. Kromě jiného jsou tam další body, ale toto je jeden z hlavních bodů Aachenské smlouvy. To znamená, Andrej Babiš se připojil k Aachenské smlouvě, ale už mu to bylo houby platné. Oni se v Bruselu rozhodli, že to je málo, že to je pozdě, že jeho rozkročení, široké dvoužidlové rozkročení a sezení na dvou židlích už je nepřijatelné. Není možné, aby byl tak napojený na chasické procesy řízení, tak napojený na Donalda Trumpa, tak napojený na americkou ozbrojenou moc, na americké helikoptéry, na americké systémy řízení. Nejvíce je rozčílila zlatá medaile pro Míšu Koudelku. To byl takovej řev v Bruselu, si nedovedete představit na bezpečnostní radě. Mluvili se zavřenými dveřmi o Koudelkovi. Já teď nevím, jestli o tom můžu mluvit. No, to je jedno. No, už je to venku, ale... No, vlastně, no jo. Ježišmarja. No. Tak, protože dostáváme informace a některé jako jsou, prvou nesmíme jako pouštět. No, to je jedno, tak na to zapomeňte. Nic jsem neřekl, jo. Ale, co je důležité... Prostě už je to přes čáru. Je to přes čáru a proto bylo rozhodnuto, Babiš musí pryč. A situace je vážná. Z jakého důvodu? No, protože možná jste zaregistrovali, co bylo dneska. Co přišlo z Evropské unie od komisaře. On má takový divný jméno, teď se nemůžu vzpomenout. No, má na starosti vlastně tady to vyšetřování a prošetřování ohledně dotací. A on řekl, my jsme ochotni se bavit s Českou republikou o výši peněz, kolik musí vrátit Agrofert do evropských fondů. Jestli to bude 100 milionů, 400 milionů, 230 milionů. Jsme ochotni se o tom bavit. Ale jestliže Česká republika nevrátí nic, tak Evropská komise zablokuje a zastaví veškeré fondy pro Českou republiku. A dámy a pánové, jestli něco dokáže Babiše porazit, tak to je zastavení dotací pro ČR. A proč? To se teď musíme probrat. Na těch dotací, a teď pozor, teď dávejte pozor, na těch dotacích jsou závislí všichni velcí šíbři a všichni hlavouni uvnitř jeho vlastního hnutí a. Všichni. Ti nejdůležitější tam takzvaně jsou napojeni na dotace Evropské unie. V okamžiku, kdy Česko přestane mít dotace, budou zablokovány kvůli Babišovi, ne milion chvilek, dámy a pánové,
ne demonstrace na Letné, ne TOP 09, ne Demoblok, ne, ne, ne. Ne oni. Vlastní členové hnutí ANO Babiše odvolají. Oni mu vyjádří nedůvěru. Oni sami v tom okamžiku. To vám garantuju. Na to si můžete klidně vsadit. Oni. Nikdo jiný. Oni. A ta hrozba samozřejmě k něčemu zatím je jenom vyslaná. Dneska byla vyslána ta hrozba. Ale je to opravdu závažné. Je to vážné. Protože Babiš může kličkovat zleva, doprava, nahoru, dolů, může kličkovat a tak dále a tak dále. Ve chvíli, když by došlo k zastavení fondu, je konec. Jeho vlastní lidi vnutí ANO ho potopí. To znamená, že on musí, Andrej Babiš musí zajistit, že nedojde k zastavení fondu a jak se ukazuje, jedinou možností bude, že Agrofert nějaké peníze bude muset vrátit. To bude velice nemilé a z toho důvodu, ne, že by na to Agrofert neměl peníze. Pozor, pozor, vůbec nejde o peníze, o ty peníze vůbec nejde. Jde o to, že když ty peníze vrátí, tak tím přizná, že Agrofert opravdu, doopravdy a vážně čerpal neoprávně. Protože to je přiznání viny. Vrácení byť i jen jediné koruny je přiznání viny. Proto on pořád říká, nic vracet nebudeme, ani korunu. Jak se včera rozčiloval v poslanecké sněmovně, ani korunu nevrátíme. To není o tom, že by na to neměli peníze. Oni už vrátili jednou jedny peníze. To bylo těch 50 milionů, co vracel Agrofert za to, že údajně ty peníze byly pro tu firmu, která zajišťovala Čapí hnízdo, že to nebylo oprávněné, tak Agrofert to dobrovolně vrátil. Dobrovolně. A to bylo v podstatě jakoby v tom smyslu, že se to vysvětlovalo, nebo Agrofert to vysvětloval tím, že oni na to měli nárok, to znamená původní majitele Čapího hnízda, ale aby takzvaně nekomplikovali pozici Andreji Babišovi, takže dobrovolně to vrátí a že nebudou o to usilovat, i když cítí, že ta dotace byla naprosto v pohodě a v době, kdy se o ní rozhodovalo, tak to nepatřilo pod Agrofert a tak dále a tak dále. To znamená, tehdy se to ještě dalo omluvit. Jo, takhle někdo tomu samozřejmě z lidí, kteří nenávidí Babiše, nevěřil a tak dále, o tom nešlo. Šlo o ten narrativ, o ten dialekt. Ale v téhle té chvíli už je to jiné, je to v jiné pozici. Protože ta zpráva, která unikla od Pirátů do deníku N, který se neudržel, Bakalovci se neudrželi včera. Oni to chtěli dlouho publikovat, tu utajenou zprávu. A včera na deníku N ji publikovali a aby na tom vydělali peníze, tak to dali do placené sekce. Když si to chcete přečíst, musíte si zaplatit předplatné deníku N. To je chucpe. To znamená, dokument, který je utajený, který se nemá dostat nikomu jinému, byl ukraden. Piráti ho nějakým způsobem, nebo ne ukraden, byl nelegálně poskytnut do deníku N od někoho z Pirátů, to prý se bude vyšetřovat, od kterého Piráta to uniklo, kdo porušil zákon. A oni to včera večer publikovali. No ale, co je důležité? Je úplně jedno, jestli to bude 100 milionů, 400 milionů, 200 milionů, o to vůbec nejde. Jde o to, že se jedná o nikoliv už o Čapí hnízdo, ale o obyčejné, klasické, řadové dotace pro Agrofert. Čistě pro Agrofert. A tohleto vracet by znamenalo přiznat vinu, to znamená, že nějaké dotace byly získány v rámci, který lze označit za střed zájmu. A jaké jsou to dotace? No jsou to prý všechny dotace, které Agrofert dostal od okamžiku, kdy Andrej Babiš vstoupil do pozice ministra financí v roce 2013 po volbách. To znamená všechny dotace od roku 2013 do současné doby 6 let a v tom dokumentu se údajně, já ho nečet, to, takže to teď jenom cituji z těch memoárů, co oni dneska publikovali.
co takzvaně uvolnili zadarmo free, tak ten objem je až 500 000 000 za tu dobu na dotací. Ale druhá strana říká od Agrofertu, že maximálně tam jde o nějakých pár desítek milionů, které jako by byly sporné. Ostatní, že byly naprosto čisté a neměly s oddělením ministerstva financí v tehdejší době nic společného a byly schvalovány jinými ministerstvy, které nebyly v dikci hnutí ANO za Sobotkovy vlády. Bylo to pod jinými ministry jiných stran, kdy si jistě pamatujete ČSSD a tohleto. Takže tehdy to bylo jinak. No. Takže jedna strana tvrdí tak, druhá tvrdí tak. Každopádně tohleto je situace, která opravdu může dojít do důsledku, že Andrej Babiš se bude muset rozhodnout, jestli chce teda dělat premiéra, anebo bude muset odejít, aby mohl jeho Agrofert nadále se ukázat o evropské strukturální fondy a jednotlivé dotace z Evropské unie. Protože jinak Evropská unie pohrozila, že zastaví dotace celé České republice. Takže co si teď Andrej Babiš vybere? Setrvání v politice a úplné zastavení dotací do Agrofert z EU, protože jak se zdá, samozřejmě to nemůžeme vyloučit, ale jak se zdá, EU už Agrofertu neproplatí ani korun, dokud Andrej Babiš bude premiér. A to je jedna možnost, nebo druhá možnost, Babiš by musel odstoupit a v tom případě by potom mohl Agrofert nadále jako jakákoliv jiná firma už bez střetu zájmu normálně žádat o dotaci. To znamená, co u něho teď jako v podstatě zvítězí, je otázka, protože Agrofert je sice obrovská firma, pokud by přišel úplně o dotace, firmu by to určitě nepoložilo, myslím si, že ne. Otázkou je, jaký objem řekněme provozních nákladů čerpá Agrofert ve vztahu ke své vlastní finanční výsledovce za rok. Nebo za jednotlivá léta, za nějaké sledované období. Kolik to je? Já ta čísla nemám k dispozici. Samozřejmě pokud by to byly nějaké desítky procent, tak to by byl obrovský problém. Pokud by to bylo třeba 30% veškerých obratů probíhá jenom díky dotacím, nebo dokonce 40%, no tak pokud by o ně přišel, tak by to znamenalo polovina hodnoty Agrofertu pryč. Musel by to prodat. To, co by bylo závislé na dotacích, by musel prodat. Jenže problém, komu to prodá, když to bude bez dotací a nevydělává to peníze. Kdo vám koupí podnik, který je závislý na dotacích a firma o dotace přišla a vy ten podnik teď prodáváte? Protože ten podnik není schopen na volném trhu vyrábět produkci za konkurenční cenu, konkurenčně schopnou cenu. Je schopný vyrábět jenom za dotace. Kdo to koupí od vás? Tohle je obrovský biznesový problém pro Andreje Babiše. Tohle. Já se mu vůbec nedivím, že jeho vystoupení včera večer ve sněmovně, to máte potom třeba na záznamu České televize, se podívejte, jak on přistoupil k řečnickému pultíku, a oni ho museli odpojit, protože nemluvil k věci, mluvil úplně z cesty, Andrej Babiš. Ještě jsem ho nikdy neviděl, aby mluvil z cesty. On tam měl interpelace a měl zodpovědět jedné z poslankyň, nebo to byla ministryně, teď nevím, teď se opravdu omlouvám, nepamatuju si na její jméno. A ona se optala, to opravdu, pane Babiši, vy chcete přijmout Istanbulskou smlouvu? To byla otázka, to byla interpelační otázka od jedné z poslanky. A Andrej Babiš místo toho přišel k pultu a začal povídat o tom, že Česká republika žádné peníze vracet nebude, protože kvůli tomu není důvod. Mluvil samozřejmě o té auditní zprávě. Mluvil úplně z cesty. Vůbec nereagoval na interpelaci, mluvil úplně o něčem jiném a nakonec ho odpojili od mikrofonu. Dvakrát po sobě. Byla to velká kauza včera. Pro někoho to bylo zábavné sledovat, ale on tam jako tak jako žoviálně prostě, že prostě není problém, ale on byl úplně vypadlej takzvaně z konkurzu. Nebo ne z konkurzu, ale byl vypadlej úplně jako
jak byl rozhozený způsobem, že takhle ho ještě nikdo neviděl. No a logicky, protože on už pochopil. Já myslím si, že už pochopil Andrej Babiš. Tohle to už není útok na něho od těch, které může jednoduše odsunout a porazit. To není křičící dav nedostudovaných chvilkařů. To není dav nějakých Kalousků. Tohle to jsou pánové s nosánky, dlouhými nosánky, kteří drží pytel s penězi v Bruselu a rozdávají dotace. Ti mu teď řekli, že mu žádné peníze nedají, pokud buď tedy bude pokračovat střet zájmu, anebo jestli neodstupí. Jedno nebo druhé. No to je samozřejmě pro něho problém, protože když máte biznis, když máte takový koncern, jako je Agrofert, který je tak zoufale závislý na dotacích. To jsou všechny ty řepky, všechny ty lány, všechny ty pole. A to není jenom řepka, to jsou další dotační tituly ze strukturálních fondů EU, rozvoj krajiny, remísky, všechno tohleto, ochrana zvěře. Spousta lidí říká jenom řepka, řepka, řepka. Ta řepka tvoří u Agrofertu nějakých asi 32%, co jsem četl v novinách, Hospodářských novinách. To je málo. Zbytek jsou úplně jiné evropské dotace. To znamená, on čerpá dotace na všechny možné tituly, hospodářské tituly, které si ani nedokážete představit, ani tady bychom ani nevyjmenovali. To znamená, že o tady to přijít znamená snížit základní kapitálové jmění Agrofertu o nějakých 50-60%, možná 70%. Takže nevím, co on by musel nabídnout, dámy a pánové, aby to takzvaně se přikrylo. Čím by musel podplatit Evropskou komisi, aby se spokojila s tím, že teda Agrofert zaplatí nějakou pokutu, ale zároveň, aby komise odkývala, že za nějakých podmínek bude Agrofertu nadále poskytovat dotace i přesto, že Andrej Babiš bude v politice jako premiér. Teď opravdu nevím, co by musel Andrej Babiš udělat, co by musel slíbit, že udělá, nebo o co se přičiní v České republice, aby tohleto prostě je přesvědčil. Andrej Babiš dnes poskytl rozhovor, nebo jeden z mnoha, kde řekl, že je to prostě kampaň, všechno je to proti němu kvůli tomu, že nepřijímá migranty. No ano, má pravdu, je to kvůli tomu, ale je to jenom jedna z těch věcí. To není jenom kvůli těm migrantům, to je jedna z těch mnoha věcí, která se nelíbí sionistům v Bruselu. Jedna z mnoha. To největší, prostě to poslední, co je nejvíc naštvalo, samozřejmě to poslední, tak to byla jarmulka, to byla návštěva u Donalda Trumpa a nákup amerických vrtulníků, přestože Angela Merkel říkala, že nechce, aby evropské země kupovaly americkou vojenskou techniku. A Babiš byl tomu hluchý. To znamená, pro Boha, já nevím, ten Babiš to opravdu jako zkouší na obě strany, ale on si musí uvědomit, že tady je nějaká Aachenská smlouva, kde dvě největší ekonomické supervelmoci Evropské unie, Německo a Francie, se rozhodly letos v lednu v Aachenu, že vytvoří základ nového evropského konkordátu Evropské federace a součástí té smlouvy je vytvoření evropské armády a nakupování zbraní pro tu armádu pouze a výhradně od takzvaných domácích firem, znamená od firem z Evropské unie. A Babiš o 3 měsíce později v dubnu podepíše smlouvu s Američany o nákupu amerických helikoptér. No, Merkelovu málem kleplo. Takže to se prostě nakumulovalo za nějakou dobu proti Babišovi, nakumulovalo se postupně všechno dohromady. No a poslední kapka, můžeme se dohadovat, co to bylo, kdy už jim opravdu jako vytekly nervy. Já si myslím, že to byla asi ta návštěva
Andreje Babiše ve Spojených státech, to bylo to zásadní, ale možná, že důležitá byla i ta návštěva generála Metise v Praze a ta tiskovka, na které Andrej Babiš říkal nějaké věci, ze kterých se doslova hory zelenaly v Bruselu, posilování transatlantických vazeb, posilování amerických základen, hrozby z Ruska, hrozby z ovlivňování ekonomické stability v závislosti na ruském plynu, čímž automaticky Andrej Babiš zaútočil na Nord Stream 2, který nestaví jenom Rusové, staví německé firmy tady, jsou zainteresované. De facto bychom mohli říct, že Nord Stream 2 je německý plynovod s ruskou účastí samozřejmě. To znamená, to byl další výstřel na té tiskovce s Metisem proti Německu, proti plynovodu. To je opravdu, někdy mi to připadá, že ten Babiš už dělá všechno pro to, aby prostě na těch dvou židlích se udržel. Neudržíš se, Andreji, neudržíš. Není to možné. Protože v nějaké chvíli si budeš muset takzvaně dřepnout na jednu anebo na druhou židličku, ale nebudeš už moct být na dvou. No a právě v této chvíli se ukazuje, že přesně k tomu té situaci došlo. To znamená, oni mu říkají, tak hele, buď teda jdeš s náma do Evropy, buď teda budeš dělat Aachen a budeš dělat evropskou doktrínu evropské armády, to znamená zrušíš ty americké helikoptery a budeš nakupovat od italských bratří nebo já nevím, od nějaké jiné stíhačky, ty, co se mluví o Gripene, že co Gripen, jestli Gripen, jo, Gripen, ne, prodloužit, neprodloužit leasingy a tak dále, a tak dále. To znamená, jestli půjde evropskou cestou, anebo jestli řekne teda, že ne, že jde teda s Američanama, no a v tom případě mu to Evropská unie dá sežrat. Celý Agrofert, celý dotace, kompletně, konec. Takže ono se ukazuje, že jestli někdo někoho dokáže poškodit, je to vždycky na peněžence. Šrajtofle rozhoduje. To je ono klasické židovské přísloví. Oni teda neříkají šrajtofle, říkají jinak, ale takhle si to můžete říct. To rozhoduje. To znamená, oni můžou řvát na ulici. To znamená, ať už jim říkáte podpindos, nebo ordneři, nebo šábezgojové, to je jedno. Oni nerozhodují o ničem, to je pouze kompars. To je otravný hmyz, otravný hmyz, nepočítá se. Ani všechny ty demobloky nepočítají se a ty hlasování o nedůvěře, nepočítá se. A ani se někde nějaký obvinění, jestli někde nějaký Čapí hnízdo, protože má na straně Miloše Zemana, který jasně řekl, že když to bude vypadat zlé, tak přijde apolice. Včera to sice odvolali, včera, že prý teda ne, že teda abolice nebude, že se to nechá teda jako projít, aby nebylo Čapí hnízdo ovlivňováno ve vyšetřování, ale to jsou prostě takové keci, jako pro takové ty choré, kteří tam sedí u toho piva a ponoří si ten nos do toho, do té pěny a potom frflají, že je to prostě šimrá v nose. To, takhle to nefunguje. To je prostě tak daný, že on má tu ochranu, kterou má, ale on někde má slabinu, Andrej Babiš. No a to jsou evropské dotace. A ta slabina se nenachází v České republice. Paradoxně, nebo logicky, teď nevím, jak se na to podíváte, ale ta slabina je právě u těch pánů, kteří drží ten pytel s penězma v Bruselu a rozdělují. Oni řekli dost, konec. Buď tak, nebo tak, Andrej, rozhodni se. No a to znamená, že je něčím neskutečným způsobem naštval. Samozřejmě to, co jako jsem já nakousnul. Ano, tak samozřejmě, když někdo prostě rozdává medaile šéfovi tajné služby, tak tam probíhají nějaké věci a no, prostě řev v Bruselu. Samozřejmě. Protože to nejsou jenom věci proti Rusku, aby si někdo nemyslel, že tam prostě přijal proti Rusku. To jsou jiné věci. Jsou věci na prosazování třeba plánu na vybudování amerických základen v rozporu s plánem Aachenské smlouvy na území České republiky. Mimo jiné třeba.
To znamená zpracování veřejného mínění. Aby nedošlo k bojkotu a k blokádě takových plánů návrhů. Tajná služba za úkol má zpracovat veřejné mínění. Aby to šlo předložit obyvatelstvu nějaké chvíle, nějakém okamžiku. No o tom se ještě samozřejmě nemluví. No a proč si myslíte, že ti Američané teď vlastně vyrábějí nové rakety středního doletu poté, co zrušili smlouvu INF? No kde mají ty rakety skončit? Budou někde postavený v Americe? Ne, to je příliš daleko. To jsou rakety středního doletu. Tak budou umístěny kde? No, samozřejmě v Polsku, v České republice, na Slovensku, Maďarsku, Bulharsku, v Rumunsku. Na těchto místech. A to je jaký prostor? To je prostor Trojmoří. To znamená, že pokud chcete odpověď na to, k čemu došlo v Evropské unii, odpověď jasná. Je to odveta za to, že Andrej Babiš se připlnil na stranu budování amerického projektu Trojmoří v Evropě. Že chce připlnit Českou republiku do amerického projektu Trojmoří a nikoli do projektu Aachenské smlouvy pod vedením Francie a Německa. To je celý. To je odveta. Takže já myslím, že doufám, je vám to jasné. Co se týče té druhé části, že stejný proces nebo podobný proces probíhá na Slovensku u Roberta Fica, no, to zase má trochu jiné konotace. Andrej Babiš má nějakou pozici v České republice, ale Robert Fico, ten na sebe přivolal hněv minulý rok. Minulý rok totiž správně uvedl a řekl, že to, co probíhá po smrti zastřeleného novináře Jána Kuciaka a té jeho přítelkyně, že je prostě řízené od někud. A že nechápe ty souvislosti, jako proč média, takzvaná tisková média, placená ze sorošovských peněz, to znamená všechny ty známé slovenské deníky a servery, že jdou proti vládě a tak dále. Je to řízený puč, připravený, přichystaný puč. No a on řekl tu zásadní věc, že svolal tu tiskovku a tam řekl, že by ho zajímalo, jak je možné, že pan Lajčák, že byl vlastně a pan Kiska, vlastně teď si nepamatuju, Kiska nebo Lajčák, že byli v New Yorku na zasedání a že měl schůzku na 5. Avenue s Georgem Serš. Bez nikoho. Bez účasti nikoho dalšího, nějakého zástupce ministerstva zahraničí, nikoho takového, že to bylo že byli o samotě, o čem jako jednali a že by ho to velice zajímalo, jako o čem, a ano, byl to pan Lajčák, minister zahraničí. Takže o čem prý pan minister zahraničí asi tak mohl hovořit někde v tehdejší době na 5. Avenue, to znamená s Georgem Sereš. A tohle to jako se stalo prostě terčem nějaké kritiky, terčem nějakého jakoby zesměšňování, že to tak není, ale od té chvíle se začaly prostě sypat systém na Slovensku. Znamená, jakmile tohle to bylo v podstatě odstartováno, tak proti němu vystartovaly všechny neziskovky, všechna média. Andrej Babiš, teda Robert Fico byl nucený odstoupit z pozice premiéra. No a teď budou vlastně někdy příští rok, někdy asi v konce února nové parlamentní volby na Slovensku. No a uvidí se, jestli se podaří ten proces zreverzovat. Nicméně ta žaloba, která na něho přišla, je naprosto a čistě účelová. On neřekl nic špatného, on pouze řekl, že Milan Mazurek z LSNS, ten jeho výrok z roku 2016 na slovenském rádiu Frontinus, kde vlastně řekl, že na Slovensku Rómové nebo Cikáni, že v mnoha ohledech je s nimi zacházeno nebo mají větší výhody než obyčejní Slováci a tak dále a tak dále. A Milan Mazurek za to byl odsouzen k pokutě 10 000 eur a nyní se ukazuje, že ta žaloba přišla i na Roberta Fica jenom kvůli tomu, že minulý rok, myslím, že to bylo minulý rok v létě nebo počátkem léta se Milana Mazurka zastal. Tak kvůli tomu na něj přišla žaloba. Naprosto účelové. No,
Samozřejmě, že tohleto jsou procesy, kdy my to samozřejmě víme, ale kdykoliv sáhnete na některé lidi, kteří jsou chráněni, jako je George Sereš, okamžitě přijde odvet. To znamená, že on se odvážil sáhnout a označit George Sereše tehdy před rokem v souvislosti s těmi podivnými procesy na Slovensku, které vypukly po smrti toho novináře. No a od té doby v podstatě je na černé listi Robert Fico. Taková věc. Kdo by si to dřív pomyslel před takovými 10 lety, že Robert Fico se stane de facto disidentem uvnitř vlastní země, že po něm půjdou média a tohleto všechno a že kvůli Sorosovi a tak dále, tak dále. No, on byl v té době v situaci, minulý rok, že jemu už nic nezbývalo a on musel ukázat, podívejte se na to, jaké probíhají procesy v zákulisí. Jak se vrcholní politici scházejí na 5. Avenue v New Yorku se Sorosem za zavřenými dveřmi. Já teď znovu nevím, jestli to byl pan Lajčák, nebo on to tehdy mluvil o Andreji Kiskovi. Teď se opravdu omlouvám, abych to nemotal dohromady, ale na tom nezáleží. Byl to jeden tady z těch dvou politiků. A ta kritika zkrátka odpálila některé věci, některé procesy, které mají velkou souvislost. A ta hlavní souvislost je to, co zaznělo před týdnem nebo 8 dny, minulý čtvrtek, na tiskovce Roberta Fica, kde řekl, že vzhledem k situaci, která je v okolních státech Evropské unie a vzhledem k Brexitu v Británii, který může dopadnout velmi špatně, je potřeba urychleně stáhnout investiční zlato, slovenské zlato, z centrální banky v Londýně, The Bank of England, což je samozřejmě banka Rothschildů, Rothschildovy rodiny, nebo jejich vlastnictví. Ona je to centrální banka Libry, pro Libru, Bank of England samozřejmě, ale je pod kontrolou Rothschildovy rodiny. A zlato, Londýn je v podstatě jednou z hlavních burz se zlatem, s investičním zlatem na světě. Dokonce dalo by se říct za hlavní burzu světu. Většina států má své investiční zlato deponované, schované v podzemních valutech právě tady té banky Bank of England. No a proč jako se státy bojí, co by se s tím zlatem stalo? Kdyby náhodou Brexit takzvaně nedopadl dobře. No, o to zlato by totiž jednotlivé státy a národy mohly přijít. A kde vidí příklad? No, vidí příklad ve Venezuele. Venezuela se dostala do nějakých procesů, dostala se na začátku tohoto roku do stavu občanské války. Spojené státy se postavily za pučistu Juana Guaida a Nicolás Maduro, jakožto prezident, se dostal do situace, že potřeboval peníze, takže chtěl stáhnout některé zlaté cihly z The Bank of England, z Velké Británie. No a co se stalo? No, Velká Británie zakázala, že neuvolní Madurovi ani jednu jedinou cihlu zlata. Že zlato, které tam je, tak to zlato prý patří venezuelskému lidu, ale nikoli v vládě Nicolase Madura. To znamená, najednou banka, Rothschildova banka, rozhoduje, komu vydá zlato, které patří Venezuele, nebo řekněme venezuelskému národu, který je reprezentovaný demokraticky zvolenou vládou. A tou demokraticky zvolenou vládou je vláda Nicolase Madura. A tenhle ten signál rezonoval ve všech členských státech Evropské unie. A všechny státy se bojí, že tohleto se jednou stane i jejich zlatu. Proč? No představte si, jaké procesy můžou začít probíhat příští rok. Rok 2020 v některých evropských zemích. V souvislosti s krizí okolo Brexitu. Brexit je samozřejmě proces, který
do značné míry v této chvíli je v pozici, že jeho cílem je rozbití, rozmlácení britského Commonwealthu. To znamená, aby se Velká Británie rozpadla. Skotsko, aby se odtrhlo, aby bylo úplně, aby bývalé impérium bylo úplně rozdrobené. A oni, tito, řekněme, kádři, kteří jsou u moci, když to slovo s těmi kádry si dejte do hodně velkých uvozovek v Evropě, v evropských zemích, oni vědí, že když se hroutí impéria, tak spolu s hroucením impéria mizí i zlato a veškeré asety. To znamená, se může stát, že to zlato po zhroucení Velké Británie už nikdo neobjeví, nikdo nenajde. Respektive nikdo nebude schopen ho získat a dostat, protože Velká Británie to například bude podněcovat a podporovat nějakými požadavky, které budou nesplnitelné. Když začnou problémy v Velké Británii, jakože začnou. Kontrolní otázka. Na koho se britská vláda obrátí jako na svého partnera, aby pomohl Velké Británii? No, jistě víte, Spojené státy. Souručenství. No a co budou Spojené státy požadovat za pomoc skolabovanému po Brexitu, skolabovanému impériu Velké Británie? No budou požadovat, aby něčím bylo ručeno za americké půjčky, které půjdou do Velké Británie. No a čím asi tak Velká Británie, kontrolní otázka, čím asi tak bude ručit? Devalvovanými, znehodnocenými papírky nějaké libry? Ne. Přece tím žlutým kovem, který se nachází v valutách Bank of England. Tím bude ručeno za americké půjčky. Protože od toho tam ty cihly jsou mimochodem, jako investiční garanční zlato. Jenže s tím rozdílem, že tentokrát se může stát, že to zlato bude garantovat za britské dluhy. Nikoliv nebudou to takzvané investiční asety, ale budou to britské dluhy za americké půjčky. A když říkáme americké, to slovo si škrtněte, řekněte sionistické. Americké sionistické od Fedu. No a tím bude zlato takzvaně přikryto. Nikdo ho už The Bank of England nedostane, dokud k tomu nedají souhlas věřitelé Velké Británie, rovná se Spojené státy. Takže já doufám, že už chápete, že i Robert Fico, protože není blbej, je inteligentní, je vysoce inteligentní, tak chápe a ví a rozumí, k čemu může dojít. To znamená, ke zlatu už se nikdo nedostane. To Bank of England. Takže proto se nikdo nemůže divit tomu, že Německo si stáhlo z The Bank of England přes 700 tun zlata. Poláci stahují, Rakousko stáhlo. Tohleto zkrátka jenom proces, který ukazuje, že země začínají mít strach, co bude po Brexitu. No a samozřejmě bylo jako úsměvné sledovat i slovenský mainstream, nebo mainstream, no, deník N slovenský, který okamžitě vystartoval proti Ficovi, že to je špatný nápad, že to bude stát velké peníze, ten přesun toho zlata, že to bude stát až 700 milionů eur, ta ztráta, že to zlato prostě odejde z Londýna, že už nebude používáno na investiční tituly a tak dále a tak dále. Je vidět, že i deník N plní skutečně sorošovskou zakázku, jak v České republice, tak i na Slovensku, je to jednoznačné, ale já bych tam jako posunul ten výraz sorošovská zakázka, protože Soros je pouze manipulátorem s penězi domoročil. Všechny peníze, kterými disponuje George Soros, jsou peníze Rothschildovy banky. To znamená, on je pouze jejich operátor, takzvaně otloukací panáček. Něco, přijdou peníze nějaké pro neziskovku, okamžitě šup, facka Sorosovi. On je na to zvyklý, ale ve skutečnosti je tam kvůli tomu, aby reprezentoval původ peněz, který ovšem není pravý. To není, nejsou jeho peníze. Jsou peníze, které pochází od Rothschildu.
Rothschildovima. To znamená, sorošovské řízení je Rothschildovské řízení. A vidíte to jak na českých médiích, tak hlavně i na Slovensku. Konec konců jsme přinesli ten článek o Petit Press, největší tiskárně na Slovensku, pod největším deníkem, kde jsme, který si postavil v 90. letech velkou tiskárnu Petit Press. No a to bylo zafinancováno z peněz samozřejmě George Sereše, jeho amerického investičního fondu, který je mimochodem na černé listině Ruské federace, nežádoucích organizací Ruské federaci. Taková zajímavost. No samozřejmě, no, protože sponzoruje tento fond projekty na podporu tzv. Občanské společnosti nebo otevřené společnosti, Open Society. No a ta otevřená společnost je samozřejmě rozvracení systému národního řízení ve prospěch nadnárodních globalistických struktur domoroče. Tedy si jo. Takhle jednoduše to lze uzavřít. A není třeba ani to nějak rozvíjet. To znamená, Robert Fico takzvaně sáhnul na zlato, které samozřejmě Židé považují za svoje. Protože to je zase otázka Talmudu. V Talmudu. Veškeré zlato na této zemi patří Židům. Veškeré zlato gojů patří Židům. To je Talmud. A z tohoto důvodu oni považují veškeré zlato za své. To znamená to, že vy si někam přinesete zlato, tak oni se na to nedívají, že to je vaše zlato, které jste si šli uložit do bezpečí k ním. Oni to vnímají jinak. Oni to vnímají tak, že vy jako goj jste byl povinné to zlato přinést a odevzdat jim. Takhle se na to dívají. A co je ještě větší pluser, takhle se na to dívají i židovské nebo říkáme sionistické panky ve vztahu k penězům. My jsme ty peníze vyrobili, oni říkají, my jsme je natiskli, patří nám. Lidé, kteří si k nám chodí dávat peníze na účet, nám ty peníze pouze vrací. To znamená, nejsme povinni jim je někdy jako vydávat, aby mohli platit nebo tak. Tím, když dáváte peníze na účet, tak je vlastně vracíte zpátky autorům, kteří je vytiskli. No takhle mi to vysvětloval no, už vlastně před několika lety jeden z kolegů, nebo z kolegů, z přátel z bankovního investičního sektoru, takhle to vysvětloval. To prý jako některým lidem otevře oči. Když víte, jak vznikají peníze, tak potom, když peníze přinesete do banky, tak to není uložení peněz, ale je to vrácení peněz jejich majitelů. A když se na to takhle začnete dívat, tak se zhrozíte vlastně, co děláte, že nemáte peníze v ruce, že někam odnášíte, nejenom se zhrozíte. Když nad tím začnete takhle do důsledku přemýšlet. No a to bychom zacházeli do další detailů, na to nemáme čas. Máme 20.44, musíme se pustit ještě do jednoho tématu, jestli stihneme víc, co myslíš. Jasně, stihneme určitě, já jenom tady mám VK pár poznámek, jsem si udělal, protože ohledně jednak Heiko von der Leyena, já jsem řekl, že byl zakladatelem, nebo že je zakladatelem a ředitelem té kliniky, Hanover Clinical Trial Center, nikoli vlastníkem nebo majitelem, a já jsem si tady vyjel tu nahrávku, ten úsek, kde jsem potom mluvil a opravdu jsem tam říkal zakladatelem a ředitelem, jo, takže žádný majitel nebo takhle, to jenom za prvé. Ne, to, jenom Vítku, to jsem neříkal na tebe, já jsem reagoval na ten článek, který vlastně tady to takhle napsal, jako jo, a to byl článek právě na tom webu, nějak Hopner, jo, nebo tak. Protože já jsem dostal link na ten článek, abych si ho přečet a právě tam jsem to vlastně jako zaregistroval, že tam ten článek byl napsaný jako tady v tom nešťastném pojetí ve smyslu, jakože podívejte se, Andrej Babiš má Agrofert a přitom tady manžel Ursula von der Leyen bere dotace do své kliniky. Tak na to jsem reagoval, jo, že to není jeho klinika, to je fakultní klinika a on je jenom ředitelem. Jo, takže jasně, tak. Jasně. To za prvé. Za druhé poznámku ohledně Milana Mazurka z LSNS, tak s Milanem Mazurkem, a to si můžete vyhledat na mém YouTubeovém kanále, jsem měl rozhovor asi před
nevím, jestli 3 měsíci, tuším v září, nebo na začátku října, právě zhruba 2 hodiny nebo necelé 2 hodiny trval ten rozhovor. A naprosto skvělý Milan Mazurek absolutně vysvětlil, má dar výřečnosti a přesně vysvětlovat a pojmenovávat ty věci tak, jak skutečně jsou, jak skutečně běží. Takže si to můžete vyhledat, milí posluchači, na mém YouTubeovém kanále youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio, prostě na kanále, na kterém umístujeme i tento pořad s panem BK. Takže to za druhé a za třetí, ohledně slovenského prezidenta, bývalého slovenského prezidenta, a ono to vyjde jedno, protože Kiska byl v podstatě Čaputová v stupních, Andrej Kiska, ono to je v podstatě jedno, ale bývalý slovenský prezident Andrej Kiska se setkal, ano, 20. září 2017, v tom též měsíci, mimochodem v září 2017, kdy George Sereš navštívil Českou republiku a otevřel si u nás bankovní účet u Unicredit Bank, to jsem se taky přinašel informace na Aeronetu, on si tady založil účet na Unicredit Bank, kam si přesouval peníze právě také z Velké Británie. V tom též měsíci, v září 2017, se Andrej Kiska, slovenský bývalý prezident, sešel s Georgem Serešem na 5. Avenue v New Yorku a ono tam s ním bylo víc lidí totiž, on tam nebyl sám, protože spolu s ním George Sereše navštívili podpředseda vlády za Smer tehdy, Peter Pellegrini, a ten se stal najednou po pádu Roberta Fica premiérem. A ten také, Peter Pellegrini, navštívil George Sereše spolu s Andrejem Kiskou, velmi zajímavé. Potom tam figurovali státní tajemník ministerstva zahraničních věcí a zástupce Miroslava Lajčáka, Ivan Korčok, mluvčí a poradce ex-premiérky Ivety Radičové, Rado Baťo, mimochodem Iveta Radičová, ta je zakladatelka Open Society Fund Bratislava, takže to je úplně echt. Potom ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta Andreje Kisky, bývalého tedy Vít Koziak, a vedoucí odboru regionální politiky kanceláře prezidenta, bývalého prezidenta Andreje Kisky, 26-letá Vladimíra Ledecká. Vladimíru Ledeckou jsme třeba mohli vidět s luxusní kabelkou od Chanelu za 5 000 eur během služebky v Gruzii a tak dále. To byla ta Kiskova zlatá mládež, kterou on si převedl od roku 2014 do úřadu kanceláře prezidenta. Ale to je zase jiná věc. Mimochodem průvodce jim dělal ředitel odboru protokolu prezidentské kanceláře Andreje Kisky Tomáš Ferko, obchodní poradce slovenského velvyslance v USA Miroslava Ivana Peter Petian, ale také prezidentský fotograf Marian Garaj. No a sám ministr zahraničí Slovenska mimochodem, Miroslav Lajčák, bývalý, já nevím, jestli je současně, myslím, že není už, že byl, teď už není Miroslav Lajčák, tak on se spolu s Andrejem Kiskou setkali s Georgem Serešem už v roce 2016, to znamená o rok dříve, než byl ten září 2017, setkali s Lajčák i Kiska se setkali s Georgem Serešem už o rok dříve. No a navíc sám George Sereš podle uniklých e-mailů z Wikileaks, to byla zase ta další kauza, tehdy doporučil Hillary Clintonové jako hodného vyjednávače v Albánii Miroslava Lajčáka ze Smeru. No a Miroslav Lajčák vedl zasedání OSN v New Yorku, myslím v říjnu 2018, kdy se měl odsouhlasit ten globální pakt o migraci a tak dál. To znamená, že těch lidí tam bylo daleko víc a prostě vyjadřuje to opravdu obludnost a komplexnost té schůzky, že tam se chystal fakt asi nějaký převrat, nebo co, a to víme jenom o jedné schůzce, nevíme, kam ti to lidé potom následně cestovali, s kým další měli schůzky a tak dál. Nevím, VK, ještě se k tomu vyjádříme, nebo půjdeme na Petra Novotného ještě poslední 4 hodiny. No, já bych jenom řekl, že ty vztahy tam zkrátka byly připravované nějakou dobu. A jako může to někomu připadat, jako že se chystal prostě převrat. Jo, že to koordinovali s Georgem Serešem. Vůbec by mě to nepřekvapilo. Samozřejmě proto by byl potřeba nějaký důkaz, něco, ale jako k tomu se asi těžko dostanete. To znamená, ale minimálně si dovedu představit, že to mohlo vypadat v podobě nějakého ladění notiček ve smyslu, že on jako si řekne, kdo z nich je schopný nahradit toho, který tam je teď. To znamená udělat si představu, na koho ukáže, kdo by mohl takzvaně pokračovat. No a pan Pellegrini, jak si, to je, chápete, nedostanete možnost dostat se do nějaké funkce, jestliže takzvaně oni vás neschválí, nepředschválí, neodsouhlasí. Nejdříve se musíte s Georgem Serešem sejít a teprve potom můžete být jmenováni do funkce.
někde v nějaké zemi. To je děsivé, opravdu tohleto. A proto si dovedeme představit, proč asi Robert Fico o tomto tak jako rozčíleně hovořil na té tiskovce minulý rok, že říkal, že by ho strašně zajímalo, o čem tam asi tak mohli hovořit na té páté Avenue se Sorosem. No protože to zajímá i nás. A je vidět, že ani Robert Fico o tom neví. Neví, i když tam byl jeho kolega stranický Pellegrini, tak on neví, co se tam dělo. Proč se nezeptal pana Pellegriniho? Jo? Zkuste si na tím zamyslet. Když tedy on se ptá, jakoby řečnicky na tiskové konferenci Robert Fico, že by ho velmi zajímalo, o čem tam asi Kiska hovořil se Sorosem, no tak se mohl zeptat Pellegriniho, když měl schůzku, i když tedy, pokud je to tedy pravda, já věřím, že to je pravda, jak se tedy právě citoval, že tam nebyl sám se Sorosem, byl tam i s Pellegrinem a s dalšími, no tak proč mu tedy Pellegrini o tom nereferuje? To je právě ta otázka. Jasně, Lajčák je taky ze Smeru mimochodem. Jo, a taky mu nic neřekl. To znamená, že co? Co to znamená? Že oni Fica vytěsnili a chtěli vytěsnit ve Smeru. To je neuvěřitelné. Chápete, oni mu neřekli, o čem se tam bavili. Byli tam dva ze Smeru a neřekli mu, o čem se bavili se Sorosem. To je zásadní. A proč oni se nemůžou Fica zbavit? No, protože on je jediný, který jim dokáže přihrát voliče. To je jedna jediná věc. Bez Fica Smer končí. Oni to vědí. A oni by skončili spolu s koncem Smeru. Proto oni tolerují Roberta Fica, oni si ho drží, ale chtějí ho udržet takzvaně od procesu řízení. Nechali ho šéfovat politické partaji, ale vládu už si takzvaně dělají svoji vlastní linii. Tohle by bylo na dlouhou diskuzi. To jsou vážné souvislosti tohleto. Takže VK, promiň, že tě přerušuju, ale ten týden po smrti Kuciaka, myslím 25. února 2018, tak týden potom na Slovensko přijel jeden z operátorů George Sorosa, a to je ten Marcello, já myslím Fabiani, nebo jak se jmenuje? Ano, přesně tak, přesně jo, tak. Jo, to je důležitý taky. A co je důležité říct, že všechny tady ty revoluce jsou samozřejmě organizované tady těmi operátory, oni říkají field operators, to znamená, pracují přímo v ulici s těma lidmi. A co je důležité, je, že všechno to bylo časově skoordinované a zesynchronizované. Časově všechno to zapadalo přímo do sebe. To znamená, že když tam byla schůzka se Sorosem a nebyla to schůzka mezi čtyřma očima, byli tam další lidé, tak opravdu je tady na místě ta otázka, proč oni dva, tedy jak pan Pellegrini, tak i pan Lajček, proč neřekli Robertu Ficovi, o co se tam jednalo? Proč Robert Fico musí na tiskovku a předkládat novinářům řečnickou otázku ze slovy, to by mě zajímalo, mám otázku, co asi tak tam mohli dělat a o čem asi tak se tam mohli bavit s panem Sorosem. To potom totiž působí nepřístojně v tom smyslu, že někdo z těch novinářů, kdo by s ním byl seznámený, a oni asi nebyli v té době, by řekl, ale pane Fico, vy se nás ptáte, co tam dělali, tak se zeptejte svého stranického kolegy pana Pellegriniho nebo svého stranického kolegy pana Lečáka. A tím by mu to vmetli jako do tváře. Ficovi, to by bylo velmi trapné. A nikdo to si novinářů neudělal, protože asi o tom vůbec ani neměli informaci, nevěděli. Ale tohle to je zásadní. To je zásadní a klíčové. To znovu ukazuje, že to není jednobarevný, to není černá bílá, to jako ukazuje na něco uvnitř Smeru, co zase jako úplně nehraje takzvaně čistou notu. Vypadá zvláštní. Jo, velmi zvláštní. Ale na to bychom jako mohli probírat velmi dlouho, na to nemáme čas. Máme 20.55. Vítku, já myslím, že jsme to asi vyčerpali, pokud nemáš teda nějaké další téma. Dali bychom si přestávku, teda předčasně, nějakých 6-7 minut a potom bychom se pustili hned do telefonických dotazů, co říkáš. Určitě, na toho Petra Novotného třeba se někdo z vás, milí posluchači, zeptá, okomentujeme to, protože nestihli jsme 3 témata, ale to nevadí. Myslím, že do hloubky probrat ta témata, která jsme probírali, tak stojí opravdu za to. Takže dáme si 7-8 minut pauzu, posloucháte Svobodný vysílač. Naším pátečním hostem jako tradičně je šéfredaktor alternativního zpravodajského portálu
Aeronet.cz, pan VK od mikrofonu a zdraví Vítek ze studia Petr Václav. Dáme si písničku a po ní budou pokračovat telefonické dotazy. Vás, milí posluchači, hezký večer. Vítku, jsme připraveni, můžeme pokračovat? Já tady jsem, uvidíme, jestli VK je napřímu. No, já jsem měl tak 10 minut, no, to nakonec asi bylo. Jasně, to se znásobilo, kumulovalo všechno, stejně jako u Andreje Babiše, taky u tohohle času. Tak, máme tady posluchače VK, takže už vezmeme rovnou. U nás máme kumuly, jinak se tomu říká. Ale já teda přečtu dotaz, já přečtu dotaz, když máme VK, tak dobrý večer, mám dotaz na pana VK. Byl poslední teroristický útok v Anglii práce tajných služeb a měl zakrýt agonii Brexitu a odvést pozornost lidí vys články o hrdinech, co toho teroristu naháněli s hasičákem a narvalým rohem. Tak jenom takovýhle dotaz a já mezi tím přijmu tady už hovor a připravím volajícího. Tak zkusme stručně dokumentovat. No, tak můžeme samozřejmě se o tom spekulovat. Každopádně anglický bulvár přinesl informace, o čem tam vlastně, co tam vlastně zaznívalo, slova chcípni ty pse, chcípni, vykřikoval a prostě jako, že Arabové, že jako ovládnou celou Velkou Británii, tohleto. Vypadalo to jako provokace. Jo, vypadalo to jako provokace na vyvolání nenávisti. A znovu, proč? Z jakého důvodu? No přece vytvoření chaos. Chaos. Když se vytvoří chaos, je možné používat nestandardní a zrychlené prostředky procesu řízení. Když není chaos, nelze je ospravedlnit, ty procesy, ty zkrácené procesy řízení. Jinými slovy, abyste pochopili, jak funguje sionistický proces, takzvaný chaos systém. Když chcete něco urychlit, co znamená něco urychlit, například chcete, aby někdo konečně opravil, já nevím, střechu na baráku, jo? Máte společenství vlastníků bytů, máte nahoře střechu, no a vlastníci bytů se nechtějí za žádnou cenu prostě dohodnout, tak vytvoříte chaos. Tu střechu zapálíte. Jo, nějakým způsobem. Že prostě se něco z toho začne hořet. Přijedou hasiči, to začnou hasit, střecha zničená. A když je střecha zničená, k čemu dojde? Urychlení procesu řízení. Okamžitě je třeba nová střecha, bez ohledu na náklady, bez ohledu na schvalovací procesy, okamžitě. A nikdo nemůže odporovat. Židé mají systém takzvaného chaotického nebo chaosového řízení naprosto dokonale promyšlený. Bez zbytku. Druhá světová válka byla jejich majstrštykem. Po konci druhé světové války se Izrael stal světovou velmocí. A nikdo o tom ani neví do dneška. Ovládá všechny národy. Všechny vlády. To znamená, tohleto je jenom ukázka toho, že když v Británii se vytvoří chaos, oni můžou si zprivatizovat Velkou Británii. Zdegenerovaná rodina ve Westminsteru nebude ani schopná pochopit procesy, které na ulici za hradbou probíhají. Královna bude úplně vymazaná, vynulovaná. Úplně jí rozeberou Velkou Británii na šroubky. Rothschildi. No, to by bylo na dlouhé diskuze. Já doufám, že tomu rozumíte, že když je chaos, tak se procesy řízení takzvaně manažují velice snadno. Velice rychle. Dokonce i diletant Niemand v takzvaném chaosovém řízení dokáže prosazovat věci, které by jinak normálně nikdy neprosadil. Protože v normální, klidné společnosti všichni fungují s rozvahou. Proto i Patriot Act ve Spojených státech byl přijatý v chaotickém systému řízení po 11. září, když jim spadly dva paneláky, když jim údajně narazilo letadlo do Pentagonu a celý stát byl v chaosu. Během 2 hodin američtí kongresmeni schválili Patriot Act, který omezoval veškerá občanská práva ve Spojených státech a uděloval obrovskou moc americkým tajným službám. Během 2 hodin v chaosu, v systému řízení.
Tohle to oni pouze opakují. Ve Velké Británii, v Evropě, v Berlíně, všude. Sionistický proces řízení, který vede ukotvení světové vlády. Jejich světové vlády. No ale to bylo na dlouhé povídání, musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Já doufám, že ho máme na telefon. Máme, já jenom doplním, že přesně schéma nebo sestava průběh realizace barevných revolucí emisarem Rothschildu, Georgem Serešem, to přesně funguje na té bázi volat krizi a potom přijde někdo, kdo je zachrání, kdo nastolí tu stabilitu a to bude to fajn. No tak, vezmeme dalšího volajícího, Petře. Nebo prvního vlastně volajícího. Ano, ano. Tak prosím, Ludvíku, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý den, pane VK, dobrý den ve všechny ve studiu. Slyšíte mě? My vás slyšíme, povídejte. Dobře, děkuji. Pane VK, prosím vás, poprosím o to, abyste o tom mluvil znova a abyste o tom zkusil mluvit dopodrobna a abyste se vyhnul jakýmkoliv narážkám na Spojené státy a na Ruskou federaci. Turecká armáda od 9. října 2019 do dnešního dne tlačí operaci do severu Sýrie. Ta operace má název Plamen míru a obnovuje Islámský stát mezi městama Tel Abyad a vysoký Ras al-Ain. Mezi těmato dvěma městama ona obnovuje operaci a jenom jeden z příkladů. Do města Tel Abyad dnešním dnem dosadila svého tureckého, jednoho z tureckých šéfů, který byl dřív starostou v tureckém městě Aksakále. Chci se zeptat pana Véka na to, co teda Turecko chystá dál. Bude obsazovat oblast Kobání nebo anektuje celý ten sever Sýrie, popřípadě být obnoví Islámský stát, popřípadě jaké další kroky budou Turecka v oblasti v Sýrii, o které Turecko mluví. A poprosím o tom, aby se opravdu zkusil vyhnout narážkám na Saudskou Arábii, Izrael a Rusko. Poprosím o to, aby opravdu mluvil jenom o těch Turkách, kteří tam tu operaci provádějí. Děkuji a budu poslouchat. Děkujeme. Do slyšení. No, já děkuji za tady ten ultimativní požadavek. Já se obávám, že vám na to nemůžu odpovědět, pokud mi bráníte v zapojování těch zemí, které jsou součástí onoho mozaikového obrazu procesu řízení. To se potom nezlobte, to vám potom nemůžu odpovědět. Protože proces, který provádí Turecko, je přesně procesem chaosového řízení. Ve spojitosti se zájmy Spojených států, aby američtí neokoni nemuseli stahovat americké vojáky ze Sýrie. Aby byl důvod pro jejich setrvání v Sýrii, musí být v Sýrii nepřítel, který je transparentní, proti kterému lze zase znovu bojovat. A kdo to je? No to už nejsou syrské jednotky pod ochranou Ruské federace. To musí být zase znova jenom Islámský stát, proti kterému lze bojovat. No a když je Rusy Islámský stát rozmetán, no tak co je třeba udělat? Kdo ho tam znovu vybuduje, ten takzvaný Islámský stát? No Turecko! Chápete? To je ta souvislost. Já vím, že tohle je komplikované pro někoho to pochopit, ale znova další přesah. Pokud pán sledoval teď zasedání aliance, Severoatlantické aliance v Londýně, NATO, tak se podívejte na závěrečné foci. Závěrečné foto. Kdo stojí vedle, bok po boku, koho má po své ruce Donald Trump? Kdo mu tam stojí? No, to je, myslím si, ten hlavní vzkaz. A je to samozřejmě Tayyip Erdogan. To znamená vedle Donalda Trumpa. Se tam na sebe usmívají hubičky, úsměvy, součást plánu, součást operace.
Samozřejmě, že Donald Trump nemá procesy řízení, které by ovládal na Blízkém východě, protože on je úplně odříznut od zahraničních procesů řízení. Každopádně Erdogan dělá jenom takovou práci, která vyhovuje jeho mocenským zájmům. No a jaké jsou to mocenské zájmy? No, samozřejmě boj proti hlavním nepřátelům Turecka, to jsou Kurdové, vytvoření nárazníkové zóny. No a co ještě? No, vydělá velké peníze. Jaké? Jakým způsobem? No přece od amerických neokonů, kteří mu zaplatí za to, že Turecko bude vytvářet a znovu obnovovat Islámský stát na severu Sýrie, proti kterému americká vojska budou posílat do Sýrie nové vojáky a díky čemuž Pentagon bude moci příští rok znovu žádat americký kongres o navýšení rozpočtu pro stabilizaci Sýrie, kde opět znovu vzrůstá, řeknou, bohužel, Islámský stát. Dejte nám prosím peníze. Opět se objevuje v Sýrii hrozba. A to je celé. Takže já se omlouvám, pokud pánovi se to nelíbilo, tady ta odpověď, že jsem to zatahoval další země. Myslím si, že jsem Rusko do toho nezatahoval, pouze jsem řekl, že Rusko je na straně Bašára Asada a americká vojska nemůžou teď už útočit proti Asadově armádě, protože mají ochranu od Rusů. Proto manévrovací prostor se pro Američany zúžil pouze na Erdogana. Erdogan sleduje své vlastní zájmy, Američané na tom moc nezískají, ale získají jednu zásadní věc, nového nebo spíš staronového fiktivního nepřítele, který navíc je členem Severoatlantické aliance, to je to ještě o to větší chucpe. Takže takhle bych to uzavřel a dáme proto další volající. To je mimochodem docela... Jenom bych chtěl, jenom Vítku, very important thing I want to say, že... sorry, ale já tady mám na telefonu zase, už já se omlouvám, zase mě vyskakují další lidi, který už musím řešit, potom až skočíme. Ale chci říct jenom, pokud někdo chce ode mě slyšet můj názor, tak bych byl rád, aby někdo imperativně mi neříkal, komu se mám vyhýbat. O čem, o kom nemám mluvit. Nezlobte se, ale to potom nemá smysl, abych odpovídal jenom polovičatě a něco zamlčoval, že někdo nechce o něčem mluvit. Všechny procesy, které dnes probíhají, mají charakter komplexních globálních obrazů. To, že někde někdo něco bouchne, vybuchne, tak to neznamená, že to je izolovaný problém. Je to s velkým přesahem. To znamená, opravdu já chci jenom upozornit, že buď chcete znát můj názor, anebo ho chcete znát jenom ořezaný názor já neposkytuji. Takže asi takto. Jo, děkuji. Ořezaný neboli obřezaný možná. Ale ještě VK, to je docela velmi podstatná změna ve vztahu Recepa Tayyipa Erdogana s Donaldem Trumpem, protože ještě si vzpomínáme na rok 2017, tuším, to byl červenec, nevím, jestli 16 nebo 17, ale přece jenom už je to několik let, kdy byli Američané jedním z hlavních podezřelých z organizování takzvaného puče v Turecku na Recepa Tayyipa Erdogana, chtěli ho zlikvidovat a teď najednou jsou to obrovští kámoši, jo? Že vidět, jak opravdu uplyne pár let a najednou je to všechno úplně jinak. No jistě, samozřejmě, že to byl proces, který byl řízený trochu jinými procesy řízení, než je řízený dnes. Každopádně my nemusíme mezi tím dělat nějaké značky, nějaká rovnítka nebo přeškrtnutá rovnítka. A to z toho důvodu, že americký prezident Donald Trump dneska žádnou zahraniční politiku neřídí. Byl naprosto odstaven. To znamená, to, co probíhá v Sýrii, je práce amerického Pentagonu, tajných služeb CIA a především je to z pozadí řízeno americkými neokony. To znamená americkým vojensko-průmyslovým komplexem, který má své vlastní zájmy v Sýrii, ale nejen neokony, ale zároveň americký deep state, který zase sleduje trochu jiné cíle v Sýrii. Na to nemáme čas, musíme dát to další věc. Jasně. Tak, máme? Tak prosím, jste ve vysílání, můžete položit dotaz. Pěkný večer všem, tady je Bohumír Gruber z Brna. Prosím vás pěkně, pane Věk, chtěl jsem vás chtěl zeptat. Vy jste se několikrát zmínil, myslím prvně před třema měsícama, potom před šesti týdnama, že Morava bude islamizována, ale Čechy ne. A to mě vrtá hlavou, protože já, co jsem se zajímal o mystiku, tak vím, že třeba na Špilberku v Brně k anděli ukryli kámen Jezuda nebo Jezoda, který by měl sehrát takovou zásadní roli v budoucnosti Evropy. A
a Spielberg byl místem, kde historický kámen mudrců, a říkám si tak, jak to bude s tou islamizací, jestli bude zvratná nebo nevratná, jestli k tomu opravdu dojde, protože to mě vrtá hlavou. A druhá půlka otázky by byla, že v Brně svého času bylo středisko židovských obcí České republiky, kterému velel Richard Feder, a po smrti se to vrátilo do Prahy, jestli to taky bude mít nějaký vliv na to Moravu nebo ne. Takže chci se zeptat na tu islamizaci Moravy a na vliv Židů na Brno. Děkuji pěkně, dobrou noc, no dobrý večer, budu poslouchat. No, no, děkuji, děkuji. No, jak říkám, já jsem o tom hovořil v první hodině. Celý ten prostor Bohemie a Moravy, nebo Čechomoravy, nebo jak si tady to jako se skupíte dohromady, je pod egidou Židů. A vy teď můžete polemizovat o tom, kde je silnější ten proces řízení, jestli v Praze, což zcela jednoznačně, anebo jestli v Brně, kde teď momentálně spíše vidíme, že mají upper hand, nebo mají takzvaně navrh, ano, pořád používám tady slova, že mají navrh spíš ty směry do islámu. Já myslím, že i Vítek to potvrdí, že všechny ty islámské obce a muslimské obce, Brno a tak dále, všechny ty tlaky, které probíhají. Takže to bychom mohli jako polemizovat. Ale o co jde? Jde o to, že ten proces islamizace probíhá pod něčí egidu. No, to je egida Židů. To znamená, ta islamizace neprobíhá z impulzu a z popudu muslimských obcí někde, já nevím, v Saúdské Arábii. Ne, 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 ne. Celý ten proces je řízený plánem na ukotvení takzvané světové vlády, světového židovství. A muslimské obce jsou toho součástí, ale to, že se v prostoru Bohemie a Moravy odehrávají trochu jiné procesy, je právě souvislost způsobená tím, že české i moravské země měly vždycky speciální zvláštní status v rámci okultních procesů řízení. Proto nebude dovoleno, aby probíhaly na tomto území, geografickém území, takové procesy, které budou probíhat ve zbytku Evropy. To nebude připuštěno, dovoleno. Proč? Z jakého důvodu? Protože by to ohrožovalo samotné Židy. Oni potřebují pouze mít kontrolu nad procesy řízení a zamaskovat své vlastní cíle a plány. Konec konců, představte si situaci. Jak byste mohli zamaskovat Bělocha mezi Černochy? Když máte obrovský dav Černochů a uprostřed by byl jeden Běloch, nějaký Ariec, který by tam svítil jako pěs na oko. Co by to znamenalo? No, bylo by to logické, znamená, že tam je jako nasazen. Takže co oni udělají? Oni zislamizují i Českou republiku, aby ten Běloch příliš nesvítil. Ale ve skutečnosti nikdy nebudou připuštěny ty tvrdé, brutální islamizační procesy, jako na rozdíl od ostatních zemí. To je taková ta naděje. Velmi, já nevím, jestli by se měl kvůli tomu tleskat, ale to je taková ta naděje pro národ. Pro celý národ. A zase jenom, a to je to největší chucpe, díky Židu. Oni kvůli svému vlastnímu přežití a svým zájmům, kvůli Mahrálu, nedovolí tu tvrdou islamizaci tohoto prostoru. Ale nemůžou ho nechat bílý. Nemůžou ho nechat, aby svítil jako provokační jehlan uprostřed černého lesa. Protože oni musí být zamaskováni. Nesmí na ně nikdo ukazovat prsta. To by je ohrozilo, samozřejmě. Protože už dost na to, že existuje jeden Izrael, na který všichni ukazují a který trčí mezi arabskými národy jako jehla. Proto oni potřebují ještě jedno místo, jeden židovský prostor, který nebude trčet, který bude skrytý. Prostor Bohemie Moravy. Takže takhle bych to uzavřel. Dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud teda máme někoho na telefonu.
Samozřejmě. Tak máme posluchačku ze Slovenska, já vás vítám ve vysílání, je to vaše, dobrý večer. Dobrý večer, pozdravujem ze Slovenska. Chtěla bych som ještě pár slov k tomu stretnutí, které jste spomínali, že mal Soros. Totiž to tam išlo ještě o, bylo viac stretnutí, ale tam už o jedno stretnutí, které bylo mezi Kiskom a Sorosom a to bylo údajně mezi čtyřmi očami. A na toto stretnutí sa práve pýtal Fico, že vlastne o čom sa tam hovorilo. Možno tam bol, špekuluje sa, že tam bol aj Lajčák, že doprevádzal teda, ale myslím, že konkrétne na tom stretnutí nebol. No a samozrejme, že Lajčák je, nie je člen Smeru, on je nominantom Smeru. A je zároveň švagorom Kisku. No tak keby aj niečo o tom vedel, on by zrejme nebol nič povedal. Takže preto sa priamo pýtal prezidenta vtedajšieho, že o čom sa tam hovorilo. To bolo stretnutie medzi štyrmi očami. Jasne, áno, ja som to slyšel práve, že to bolo medzi čtyřma očima, áno. Áno, presne tak. Tak ja ďakujem za upřesnenie, no, ďakujem. No, pozdravujem vás, počúvam vás, ďakujem. Aj knihu už mám od vás, ďakujem pekne. No, výborně, tak jo, pekný večer, ďakujeme. Tak, měli jsme tady upřesnění, těch schůzek bylo asi daleko, daleko více. Ono, ty příbuzenské vztahy jsou docela zajímavé, protože mnohé generace, nástupující generace mají jiné příjmení než ty generace předchozí, ale jsou to stále tatáž rozvětvená rodina, rodinné klany. To je takové docela zvláštní. Já si právě pamatuju, že to byl tenkrát ten článek a on tam právě, Robert Fico, říkal, že to bylo mezi čtyřma očima, proto je logické, že on jako se ptal, jakoby v té řečnické otázce se ptal jako novinářů, že by ho zajímalo, jak je možné, že co tam dělali, o čem se vlastně bavili, že nikdo jiný tam nebyl. Takže on tam mohl s ním, pan Lajčák, jako být v tom New Yorku, ale na té schůzce konkrétně zřejmě Lajčák nebyl a byl tam jenom Kiska se Sérešem a prostě se bavili. O něčem nikdo neví, no, o čem, to znamená mezi čtyřma očima. To je právě to, o čem já jsem hovořil. Takže to je to zásadní samozřejmě, a když vidíme, co probíhá okolo, řekněme, Slovenska, co probíhá okolo Roberta Fica, různá trestní oznámení a tak dále, tak ono to leco zvykresluje. To znamená i ti nominanti, to znamená, že je nominantem ministrem zahraničí zároveň švagr s Kiskou. To jsou prostě věci, které mají mohutný přesah. Jako jo, mohutný. Mohli jsme o tom vyprávět velmi dlouho, ale nemáme čas, musíme dát prostě dalšímu volajícímu, pokud máme někoho. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Pěkně vás zdravím, děkuji za vaši práci. Haló, slyšíme se? My vás slyšíme a posloucháme, děkujeme. Dobře, takže já bych měl otázku na pana VK. Mě to docela překvapilo s těma převlečenýma soudama a v jakém časovém horizontu bychom mohli očekávat, že teda se začnou tady zabydlovat u nás ve větším. No, já děkuji za dotaz. Tak děkujeme. Hezký večer, děkujeme. Tak, VK. Děkuju. Znovu, časový horizont. Časový horizont. Tohle to v podstatě se dá říct, je proces, který má dlouhodobý charakter. A určování časových horizontů u tady těch záležitostí je velmi dlouhodobý, to znamená, můžeme mluvit tady o nějakých 40, 50, 70 letech. My už se toho prakticky nedožijeme. Ale problémem u těchto, řekněme, procesů řízení, jak jsme o tom hovořili před chvíli, je jeden faktor, který neuvěřitelným způsobem urychluje procesy. Mluvili jsme o tom před chvíli. Je to chaos. Pokud bude v budoucnu v nejbližší době, v blízkých letech, vytvořený nějaký chaos určité hodnoty, určitého charakteru v Evropě. Může to být chaos válečný, epidemie, obrovská vlna sucha, neúrody, občanský nepokojů, krachu ekonomických systémů, světové hypoteční krize, světové ekonomické krize, jakýkoliv druh, typ chaosu,
tak dojde k obrovskému zrychlení procesu řízení o celá dlouhá desetiletí. Příklad. A to je jeden ze základních modelů nového světového řádu. Víte, že se pořád neustále hovoří o tom, že se zavede takzvaná bezhotovostní společnost. Přestanou fungovat takzvané cash peníze, to znamená hotovostní peníze, všechno bude elektronicky, platebníma kartama a tak dále. Nikdo se k tomu nechce moc odhodlat, jsou o tom velké diskuze, lidi vidí výhody v hotovosti, vidí problémy s elektronickými platbami, když dojde k výpadku elektřiny a tak dále, v některých oblastech ani nejde platit nějak internetem nebo internetově nadálku, být připojen a tak dále, ty platební offline systémy jsou nespolehlivé a tak dále. To znamená, ten proces nasunování bezhotovostní společnosti je takový nemastný, neslaný, někdo říká jo, někdo ne. Když ale dojde k finanční krizi, daleko silnější, než byl rok 2008-2009, může dojít ke kolapsu trhu. Může dojít k takovým otřesům a chaosu, k tak obrovské nezaměstnanosti, že chaos, který bude vytvořen, urychlí rozhodování o přijetí bezhotovostních systémů. To, co by dříve trvalo desítky let, může nakonec být schváleno za rok, za dva, za tři. Takže já nemůžu tady říct, dát nějakou predikci a říct, že islamizace evropských prostorů a jmenovitě prostoru Bohemie a Moravy, že proběhne za nějakých 50-70 let postupně průběžně salámovou metodou, což je model, který je používaný dnes, nenápadně, skrytě, pomalu, postupně, 10 migrantů tady, 10 Arabů tam, ale příští rok 20 Arabů, nenápadně, postupně. Může přijít totiž v budoucnu situace, která tento proces urychlí. Rázově, skokově. Na základě chaosového řízení. Nemůžu to vyloučit a nemůžu ani predikovat, jaký typ chaosu to může být. Který to může být. Může být cokoliv. I kdyby dopadl nějaký obrovský meteor, který vyvolá explozi odpovídající tisícům megatun nějakého termonukleárního výbuchu, tak to udělá úplně stejný efekt. Úplně to samé. To znamená, vytvoří se chaos, bude ustanoveno takzvané systémové řízení pro management chaosu a během chaosového řízení lze prosazovat jakékoliv zákony, přijímat jakékoliv zákony, prosazovat cokoliv, jakkoliv, proti vůli většiny lidí, v zájmu bezpečnosti, v zájmu národa, v zájmu tohoto, v zájmu ono. A nikdo se nebude nikoho ptát, žádná referenda nebudou, všichni se z referendy vytřou pozadí, protože v chaosovém řízení se přijímají zákony automaticky. Za 2 hodiny v americkém kongresu, jako byl přijatý protinárodní Patriot Act. Takhle rychle. Stačí k tomu vytvořit chaos. Proto já nebudu dávat žádné predikce, ani já je totiž nevím. Nevím. Časově se ptát na tady ty procesy je těžké. Problémem s těmito projekcemi je, že jsou používané jako popisy stavu, ale nikoli z nějakým časovým určením. Jsou to popisy stavu. Popis stavu, to znamená, společnost například degeneruje. Společnost se rozvíjí. Trhy kolabují. Prostor, životní prostor se destruuje, to znamená, jsou to procesy, ale nemůžete z toho odvodit nějaký časový úsek. Musíte sami být schopni analyzovat procesy ve vašem životním prostoru, co se děje okolo vás, co se děje ve vašem městě, ve vašem bydlišti okolo vás. Kolik vidíte nových Arabů? Kolik vidíte nových, a teď nemluvíme Araby, arabské ženy, které jsou viditelné z dálky v černých oblecích, ne. Mluvíme o Arabech mužských. Vidíte ve tváři, že jsou to cizinci. Jsou to Arabové, ale oblečení v normálním evropském oblečení. Kolik jich vidíte za den na ulici, když jdete po ulici města Prahy, Brna? Kolik jich vidíte? Vidíte jednoho? Kolik jich vidíte v městské hromadné dopravě? Kolik je vidíte v nákupních centrech, v obchodech? Jednoho, dva, anebo 10 jich vidíte za den? Nebo 20? Z tohoto potom dokážete odvozovat dynamiku procesu, jak rychle probíhá. A když vy si toho všimnete,
tak to znamená, že ten proces už je poměrně daleko, pokud to zaregistruje. Takže já bych teď asi neměl, jako asi nemáme čas tohle to rozobírat příliš dlouho, musíme dát to k dalšímu volající. Tak já vás vítám ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Mám dvě otázky, pro mě zásadní. První otázka, když pan VK hovořil o Above Majestic, že to je film plitký, myslel tím povrchnost anebo nevěrohodnost. A druhá otázka, jaký má názor na Emila Páleše, jeho angeologii, případné spojení s Jurančia. Takže první Above Majestic, jestli ta kost byla povrchnost nebo nevěrohodnost. A druhá otázka, Emil Páleš, angeologie. Děkuji, zdravím. No, děkuji za dotaz. No, já jsem tady na to odpovídal, tu první otázku už několikrát mnohokrát. Plitkost znamená povrchnost. Já rozhodně ne, nevěrohodnost. To v žádném případě. V tom filmu jsou věci, které jsou no, otázkou některých vyšších kapitol, takže to rozhodně ne, že by to bylo nevěrohodné. Naopak, pro mnoho lidí je to nepochopitelné. Ale bohužel v některých těch základních věcech je to povrch. Plitkost znamená povrchnost bez toho, aby se zašlo hlouběji do podstatnějších detailů. No a já jako i rozumím tomu, proč z jakého důvodu, protože to je komerční film, který samozřejmě, aby byl přístupný veřejnosti, musí být komerční rámec, to je naprosto zjevné, pochopitelné, ale ty informace, které tam zaznívají, jsou takovým nástřelem pro... Já nechci ani říkat začáteční. To bych si ani netroufal, protože když tohle to dáte někomu, kdo se o to vůbec nikdy nezajímal, tak se zděsí a řekne a bude si myslet, že to je science fiction. To znamená někoho, kdo je takzvaně asi, by se řeklo, středně pokročili. Těhle těch otázkách, takzvaných nebo extraterestriálních systém řízení. Takhle asi by se to dalo říct. Takže to je ta plitko za vysvětlení jako povrchnost. No a co se týče, bohužel neznám toho pán. To jméno mi nic neříká, nevím, neznám všechny odborníky na tady ty věci, i když někteří jsou hodně známí, ale bohužel třeba jsou známí jenom v nějakém oboru, jo? Takže bohužel nemůžu se vyjádřit, nevím, neznám. Dobrá, tak máme dalšího volajícího, tak prosím, jste ve vysílání, položte otázku. Ano, dobrý večer, tady Honza z Prahy. Já zdravím všechny vážené pány do studia. Já bych se rád zeptal pana VK. Je to taková historicko-matematicko-populační otázka. Je to taková otázka úvaha, která mi dlouho vrtá hlavou. Já se pokusím být velice stručný. Vychází to z nějakých mých genealogických výzkumů. Vycházím ze základní úvahy. Biologický fakt, nepopiratelný. Každý člověk má dva rodiče, tátu, mámu. Ty mají zase své dva rodiče. A takhle to pokračuje do historie dál. Pokud bych řekl, že jedna generace je, dejme tomu, v průměru 25 let, řekněme 25, 4 generace za století, 1000 let, 40 generací. Úplně jednoduchý matematický výpočet, mocniná řada 2 na 40. A mě v roce 1000 našeho letopočtu vychází, že by někde tam mělo běhat na té planetě, bilion lidí, český bilion, 1000 miliard. Pravděpodobně někde dělám chybu, matematický výpočet je jasný, ale mně zkrátka nesedí množství lidí na té planetě z tohohle jednoduchého matematického výpočtu. Jestli je to hloupá otázka, tak mi neodpovídejte. Je to taková úvaha, která prostě matematicky sedí. Takže já tímto končím svoji otázku, děkuji vám za případnou odpověď a přeju vám všechno nejlepší, hezký večer. Děkujeme, děkujeme. Děkuju. No, já vám děkuju za tady tu otázku. Tak ano, matematicky to vychází, ovšem, pardon, chci říct, že život člověka se neřídí jenom matematickými, řekněme, různými aproximacemi a zprůměrováním. Protože ano, máte pravdu, že jedna generace je zhruba těch 25 let, někdo říká 20, protože generace se počítá od doby nebo do chvíle, než
nový člověk vytvoří rodinu a má své vlastní dítě. V okamžiku, kdy má své vlastní dítě, tak nastává nová generace. Dříve skutečně, třeba ještě před 30-40 lety, byly vytvářeny v dobách socialismu rodiny v 19 letech, v 18-19 letech a měly dítě. To znamená, jedna generace byla jenom 19. Jo, za komunistů, nebo 20 zhruba tak. Dnes se věk, kdy má rodina první dítě, se posunuje v různých zemích, někde je to 25 let, někde 26, někde dokonce 28. Takže můžeme říkat, že jedna generace v dnešní době třeba někde už je 30 let. Ale to není teď podstatné. Co je podstatné? Ve středověku probíhaly na území celé Evropy obrovské morové vlny, které hubily obyvatelstvo a jednotlivé nemoci způsobovaly obrovskou neplodnost. Rody vymíraly. Potkávalo to i šlechtické rody. To znamená, matematicky nemůžete klást srovnítko mezi lidi narozené, že automaticky vytvořili svazek a měli dítě. Ne, neměli. Chudí si sice vytvářeli spoustu dětí z mnoha důvodů, to znamená, víte, že ještě v 19. století bylo normální, když rodina měla 7, 10 i 12 dětí, i v českých zemích samozřejmě, ale pozor, proč měli tak vysoké počty dětí? No, protože jenom zlomek se jich dožil dospělosti. Například, a to je ještě jedna důležitá věc, že ve středověku byl průměrný věk dožití, a to vás možná šokuje, ale to je obecně známý fakt, můžete si to vyhledat i na internetu, není to žádný hoax a blábol. Byl průměrný věk v Evropě dožití 32 let. Lidé se dožívali jenom 32 let a neměli děti. Děti vymírali, takže nelze dávat rovnítko mezi počet lidí, který máme dnes, a potom takzvaně regresně vypočítat počet lidí, které byly tady v prostoru, já nevím, Evropy před tisíci lety. Jo, takhle třeba se na to dívat. Počty obyvatel jsou velice dobře zdokladovány zpátky v Evropě do doby něčemu, čemu říkáme takzvané křesťanské osídlení, protože tehdejší církve nebo tehdejší církev a tehdejší farní úřady měly takzvanou roli registrátorů populace. A tyhle ty vatikánské záznamy jsou velice přesné. To znamená lidi, kteří se narodili, kteří zemřeli a tak dále, tak dále. To je velice dobře známé. Z tohoto důvodu tedy je třeba se na to dívat z tohoto pohledu. Ale co není známé, to je ten limit. To je ta černá bariéra, limitní bezpečnostní bariéra 6000 let před naším letopočtem. Co se dělo tam, to znamená za horizontem 6000 let před naším letopočtem, to znamená dále do minulosti, 7000, 8000 před naším letopočtem a tak dále, to je právě to, ze kterého pramení spousta spekulací a je to ta bezpečnostní hranice 6000 let, která není dovolena v běžném školním vzdělávání, aby byla překročena z mnoha důvodů. Učitelé by museli vysvětlovat věci a vysvětlovat studentům věci, které jsou z dnešního pohledu fyziky nevysvětlitelné. A nejenom z pohledu fyziky, ale i chemie. Nevysvětlitelné. Jak mohlo probíhat něco před tolika lety v tak dávné minulosti. To by bylo na jinou diskuzi. Část těch věcí je v té nové knize. Pokud se ukáže, že je třeba, tak někdy v budoucnu můžeme, řekněme, tohleto rozšířit, celý to téma, trochu rozšířit, pokud bude zájem a pokud lidé budou vnímat souvislosti, budou kápat souvislosti. Takže takhle bych asi pánovi na tady to pověděl. Jo, není v tom žádná záhada v těch počtech, takže jestli máme dalšího volajícího. Tak položte otázku, dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer, Tomáš u telefonu, všechny vás zdravím. Já mám takový netematický dotaz, nebo spíš podnět, možná trochu úsměvný, protože budu chtít něco po vás, co sám jakoby neumím, ale slíbil jsem si, že zavolám s ohledem na předchozí vysílání, kdy vlastně zaznělo takový vlastně postesknutí si, který teda vnímám osobně taky,
že když se sejdou někde, prostě jsou schopni svolat velkou demonstraci, samozřejmě organizování jiným způsobem a za peníze, že vlastně ta alternativa toto neumí se takhle sjednotit, tak se jenom chci zeptat, jestli jste uvažovali, protože za sebe to vnímám tak, že pokud byste vy jako svobodný vysílač vlastně chtěli cokoliv zorganizovat, nějakou demonstraci nebo nějaký projev, nějakou reakci na něco, tak já jsem přesvědčený o tom, že by tam spousta lidí přišla, včetně jako mě, ale jako sám to třeba dohromady dát neumím. Tak se chci zeptat, jestli jste, samozřejmě nepředpokládám, že by tam byl pan VK mezi náma, ale prostě vím, že kdyby Vítek řekl, hele, sejdeme se tamhle, protože tohle, co se děje, hrozný, tolik a v tolik, kdo chcete přijít nebo přijít nás podpořit, tak věřím tomu, že se najde hodně příznivců. To zkusíme jednou, zkusíme to i po druhý a může se to nějak nastartovat třeba. Tak to je jenom váš názor, pokud jste to už teda nějak nikdy nerozebírali s nějakým jednoznačným závěrem. Děkuju. Děkujeme. Taky děkujeme. Já nevím, Petře, je to spíš dotaz na nás, jestli se k tomu chceš vyjádřit. Víš, Vítku, ono, to by to asi vypadalo tak, jako když organizujeme různé srazy s posluchači. Když uděláme sraz s posluchači svobodného vysílače, tak víme, že tam chodí někdy 200, někdy 230 a někdy 50 lidí. Otázka zní, jestli to je dostačující na prolomení některých záležitostí. To je jedna věc a druhá věc je, já nevím, jestli zrovna třeba toto by měl být náš šálek kávy. Ale ne, že bych se toho bál nebo nějak, ale jestli, víš co, každý v té mozaice by měl něco dělat. My děláme jednu věc a víme asi, že jsou tady jiné síly, které by, dejme tomu, mohly pracovat na jiných záležitostech. Je to můj osobní názor, nevím, jak bys to viděl ty. Já jenom krátce, protože abychom stihli ještě několik dotazů do 22. hodiny, protože musíme končit včas, tak aktivizační nebo mobilizační prvek probíhal v tom roce 2015-2016 v rámci Alternativy a ten jsme všichni prošvihli. I večer shromáždili 10-15 tisíc lidí a to bylo všechno 2016 a lidé jsou už prostě unavení na Alternativy. Já si myslím, že vstupujeme do nové dimenze a to je mediální ovlivňování. Jednak lidé na demonstracích, a to vidíme konec konců i u milionového chlívku, že lidé na demonstracích nic nezmůžou. Ať jich je tam 200, anebo 250. Jak VK se zmiňoval, je to otravný bzučivý hmyz, kšákšá, rychle pryč. To nemá vliv na řízení procesu. Je to na určitá nátlaková akce, fajn, ale ani těch 200 tisíc lidí nedokáže svrhnout vládu, anebo nějakým způsobem si vynutit politické ústupky nátlakovými metodami a tak dále. Takže spíš se nabízí otázka, jaký účel by ta demonstrace měla splnit. Jestli bychom se setkali my, vlastenci, popláceli jsme se po ramenou, řekli, že to děláme dobře, utvrzovali jsme se ve víře, říkali fajn, je to super, musíme pokračovat dál. Já si myslím, že je lepší spíš postupovat do té dimenze mediálním ovlivňování na sociálních sítích a hlavně prostřednictvím kanálu Svobodného vysílače, združovat všechny politické frakce. Konec konců teď budou volby ve Strakonicích, opakované komunální volby ve Strakonicích po roce. Tak jsme tady měli frontu Karla Ladislava z Národní obrody a tak dále. Prostě podporovat vlastenecké frakce, budou krajské volby, to též ovlivňovat mediálně. Myslím si, že to zasáhne daleko více vrstev lidí, kteří si to najdou na YouTube kanále, na streamu Svobodného vysílače v archivu, než pořádat nějaké demonstrace, kam se lidé musí zjíždět celé České republiky. Nemají na to čas, prostředky, peníze a tak dále a tak dále. Je to lepší spíše takto a potom ti lidé můžou u voleb, protože u voleb se to všechno vždycky zúročí a zhodnotí a i když bychom shromáždili jako Alternativa stejně jako chlívek 200 tisíc, 300 tisíc lidí, u voleb se to zúročí a pokud ty volby budou probíhat stejným způsobem jako teď, tak je to úplně mimo. To znamená, já si myslím, že pojďme lidi podněcovat, vybízet k tomu, aby chodili k volebním urnám, než na demonstrace, protože to je důležité. Demonstrace nic nevyřeší, volby podle mě ano, pokud aktivizujeme lidi, budou prezidentské volby za 3 roky a tak dále, prostě aktivizujeme lidi, aby chodili volit, volili nové strany, tak prostě tímto způsobem můžeme aktivizovat Alternativu než na demonstracích. To je můj názor. VK ještě stručně k tomu. Já bych jenom k tomu řekl jednu věc, že
To, co říkal, nebo bych se odkázal na to, co říkal Andrej Babiš v tom jednom rozhovoru, v tom něklém rozhovoru, že říkal, že výsledek České republice se nedá udělat bez částky 500 milionů korun. Bez půl miliardy se nedá udělat výsledek na základě něho, že byste dokázali změnit proces, to znamená sestavit vládu, mít politickou moc. To je to zásadní, já myslím, já s tím naprosto souhlasím, protože peníze rozhodují o získání politické moci a ty peníze my nemáme. Ty peníze mají Rothschildi, mají Sorosové, kteří jim spravují peníze, neziskový sektor, který je sponzorovaný z těchto zdrojů, globalisté, můžete říkat světový sionisté, to znamená, oni dokážou prosazovat naprosto cokoliv se jim zalíbí, co se jim zamane na televizi, dokážou si koupit televizi, dokážou si koupit novináře, že píšou tak, jako oni chtějí, redaktory v televizích, celé televizní kanály. To je mimo možnost alternativy. A znovu, já řeknu jednu věc. Když strana, která je v parlamentu, to znamená SPD, svolá demonstraci a dělá obrovský marketing a SPD má přístup k médiím a k reklamě a k nějakým penězům, to znamená daleko víc než alternativa, tak oni, když udělají tu demonstraci, tak k tomu koni přijde 900 lidí. 1000. A to je všechno. To znamená, nevím, kdo by co očekával od alternativy, od jiných subjektů, které mají třeba daleko méně peněz a nemají peníze za vyhrané volby, teda ne vyhrané volby, ale za to, že se dostali do parlamentu, za 10% a tak dále, stát příspěvek, tady ty peníze vůbec nemají. To znamená, co by bylo účelem takové demonstrace? Otázka. To znamená, sejít se a říct si, že jsme tady. A co dál? To znamená, řeklo by se, jaké požadavky požadujeme. No a já teď řeknu, když si se čtvrt milionovým davem na Letné Andrej Babiš takzvaně vytírá tohle a všichni má je takzvaně někde a říká kšák, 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 nezajímá mě, kšák, kšák, otravný hmyz, tak jakým způsobem by byl vlastně braný požadavek alternativy nějakého alternativního subjektu někde na nápis? Kam by přišlo, já nevím, nějakých těch, kdyby se zadařilo pár tisíc lidí? Jak by se na to asi dívali ti, kterým by byly směřovány požadavky? Určitě bychom požadovali jednu věc. Okamžité ukončení vlivu neziskového sektoru na české školství. První priorita řízení, naprosto klíčový argument, to první, co by se muselo řešit. Odříznutí neziskového sektoru. Která strana, snad tedy kromě SPD a komunistů a některých nezařazených poslanců, kdo by proto zvedl ruku v tom parlamentu? Nikdo. Nikdo další. Jaké by byly další požadavky v vystoupení z NATO? No, kdo by proto zvedl ruku v parlamentu? No, zřejmě možná ani ne. Ani SPD by proto nezvedla ruku. Podle těch posledních výroků, které zaznívají tuhle, tamhle, další požadavek, vystoupení z EU, kdo by proto zvedl ruku? No tak zase, snad teda SPD, snad, doufejme, a možná, že někteří ne. A komunisté, no, ti spíš asi, možná, asi radši ne. Tak chápete, takže kde by vlastně byl jakýsi postoj, nebo kde by, nebo čeho bychom chtěli dosáhnout tímhletím? To znamená, jestliže ani čtvrt milionu lidí není schopno si něco vymoci někde na Letné, a já říkám zaplat pánbu, že nejsou schopni si vymoci, a mají takovouhle podporu obrovskou ze zahraničí a sudeckých Němců a od různých fondů a české televize a celého demokratického demobloku ve sněmovně, když mají takovouhle podporu a Českého rozhlasu, mají všude podporu, všude jsou vítáni, skoro všude teda, tak stejně nejsou schopni prosadit své požadavky. Proto já říkám, důležité je, jakým způsobem lidé potom jdou k těm volbám a kde se to takzvaně vykrystalizuje. To znamená, my děláme 4 roky,
snažíme se lidi nějakým způsobem seznamovat s procesy řízení. A oni potom jdou, ti lidé, a tam vidíme, že volí tyhle a tyhle a tyhle a tyhle strany, které chtějí více Evropské unie, chtějí více Severoatlantické aliance, chtějí hlubší integraci do EU a do NATO a chtějí podporovat Izrael a jeho anexe Golan a jeho anexe Západního břehu a veškerý odpor takzvaně blokovat proti Izraeli. Když na straně druhé probíhají jednoznačné islamizační procesy v celé Evropě a namísto toho, aby tady byl nějaký narrativ, to znamená nějaký jasný vzkaz Evropské unii, že my chceme, aby Evropa chránila své hranice, tak místo toho se hledají cesty, jako je třeba nová Dublinská smlouva, která má být probrána na schůzi v Bruselu v únoru, takzvaná reforma Dublinu, to znamená migrační reforma, tak místo toho vymýšlí, jakým způsobem lépe rozdělovat migranty. Takže občané by měli hlasovat pro takové strany, které chtějí vystoupit z EU. A když jsou volby, jak občané hlasují? No hlasují jenom a pouze ve většinovém nastavení pro takzvané proevropské strany. Ty protievropské strany tam nemají naprosto žádné zastoupení. Protože když si znovu rozebereme komunisty, tak komunisté nechtějí vystupovat z EU. To víme, že nechtějí. Trikolora nechce vystupovat z EU, to také už víme. No a SPD, tam je to prostě dané způsobem, že nevíte, na čem jste na jaře a na čem jste v létě a na čem jste na podzim a v zimě. Tam je to pokaždé jinak. V roce 2017 to bylo neustále před volbama. Budeme vystupovat, ne, že budeme vystupovat, chceme referendum o vystoupení, chceme vystupovat, ten narativ byl daný, že chceme vystupovat. Skončily volby, v prosinci 2017 SPD si dala dostaveníčko v Praze s Marine Le Pen, s Chartem Wildersem a tam se dohodli, že místo vystupování budou se snažit dostat do Evropského parlamentu a udělat reformu zemí. Obrovská rána, spadly lustry ze stropu, lidi se zděsili a teď co? Byly volby a namísto, aby na kandidátce byli nějací vlastenci, tak ten největší vlastenec tam byl umístěný na 8. místo, kterého jsme museli horko těžko pomocí křížku a pomocí reklamy, placený reklamy na Facebooku, kterou jsme tam zaplatili. Tak jsme museli dostat nahoru. Co si potom máte myslet? A co si máte myslet o volbách, které byly o několik měsíců předtím? V 2018 na podzim komunál, když na kandidáce se tam skvěl nahoře v Praze na vrcholu kandidátky bývalý velmistr Zednář. Chápete? No a co si potom z toho máte vybrat? To znamená, se trvat v EU? Nebo je to strana, která chce vystupovat z EU? Jsem dostal zase e-mail. SPD, nevím, co si mám myslet o SPD, pane VK, napište mi. Chtějí vystoupit z EU, nebo chtějí se trvat z EU? Já jsem paní odepsal, že já to nevím, ať se obrátí na to mé Okamuru, ať mu napíše na Facebook. Takže nevím, jak to dopadlo. Ale já taky nevím. Já nevím. Jestli víš, ty Vítku, jaká je teď situace v SPD, jestli chtějí vystoupit z EU, nebo se trvat v EU? Nevíš, já nevím. Takže mě se prosím vás neptejte, já to nevím. No, ale to jenom říkám z pohledu na to, že v téhleté chvíli my, když budeme jako alternativa nějaké body prosazovat, tak jejich výsledek je možný spočítat pouze u voleb. A k tomu, aby jsme ovlivnili volby, k tomu máme nástroj. Velmi efektivní. To je internet skrze tiskoviny nebo psaná média, jako je Aeronet, a skrze mluvené slovo, jako je rádio. To znamená, to je prostředek, kdy každý může poslouchat, každý může číst a může se rozhodnout podle informací, které dostává, kam půjde, pak když budou volby, kam půjde volit a koho bude volit. V závislosti na tom. To znamená, v tom je naše síla. Nemyslím si, že je síla v tom svolávat demonstrace, kde lidé si budou muset na rozdíl od milionu chvilek sami zaplatit autobusy. Nikdo nezaplatí vlaky,
na rozdíl od milionu chvílek, nikdo nezaplatí velkoplošné obrazovky. Všechno si to budou muset takzvaně všichni sami zaplatit. Věřte mi, že tohle to nefunguje, ne v dnešní době, ne v roce 2019. Dnes procesy řízení probíhají jinak a ovlivňování procesu řízení taktéž probíhá úplně jinak. Jsme v mediální době, v mediální éře a pokud chceme ovlivňovat veřejné mínění, máme k tomu elektronická informační média. Ať už jsou to weby, ať už jsou to rádia, internetové televize nebo e-maily, nebo Facebooky, sociální sítě a tak dále, je jiná doba. Není třeba v dnešní době se scházet na náměstí. Ačkoliv to bude mnoho lidí překvapovat, v dnešní době už to není třeba. Ke změně a řízení procesů již dnes náměstí nejsou potřebná. Pakliže, pozor, pakliže nedáte těm lidem na náměstí do rukou zbraně a nechcete provést zkrácené procesy řízení a je vám jasné, kde takové procesy řízení byly v nedávné době použity. Na Majdanu v Kyjevě přelom roku 2013-14. To je jediná výjimka. Jenže to my dělat nechceme, to není náš plán. Takže, jak říkám, volby a poslouchat naše vysílání, poslouchat naše pořady, číst naše články je nejlepší cesta, jakým způsobem změnit a dosáhnout změn nějakých procesů. To je asi ten nejjednodušší přístup. No. Takže každopádně my už přetahujeme, máme 22.02. Budeme muset končit, já se automaticky plynule přesunu do rozlučkového režimu, takže já se loučím s tebou, Vítku, i s tebou, Petře. Doufám, že to dneska bylo zajímavé, že lidé si zase opět vyslechli, doufám tedy pro ně zajímavé nové informace. No a pokud bude zájem, pokud budete chtít, tak i příští týden od 19 hodin se opět uslyšíme, probereme nová témata z domova i ze světa. Takže do té doby vám přeji tedy krásné prožití zbytku týdne i dalšího týdne, no a pro dnešek krásnou dobrou noc. Já se také připojuju, musíme končit včas, VK. Moc děkuji za vysílání, stejně tak tobě, Petře, milí posluchači, za to, že nás posloucháte, že nám voláte, že nám píšete. Přeju vám krásný víkend před druhým adventem, před druhou adventní nedělí. A já jenom velmi bleskově, stručně, telegraficky krátce připomenu na příští týden, v pondělí 9. prosince od 19 hodin tu přijde Alena Vitásková a budeme se bavit o její kauze, respektive o kauze, ze které byla naštěstí zproštěná obvinění. Budeme se bavit i o manifestu občanů poškozených státem, to je velmi důležité, takže nezapomeňte v pondělí na Alenu Vitáskovou a ve středu od 19 hodin kriminalita muslimské obce, muslimské komunity, muslimských islamských nadací v České republice. Velmi výbušné zásadní informace přinesu. Budu zakončovat arabské Brno, arabské podsvětí, rodinné klany v Brně a při té příležitosti si povíme v několika posledních letech, jakým způsobem muslimská komunita a její stoupenci páchají kriminalitu v České republice. Konkrétní tvrdá data muslimské mafie podsvětí v České republice. Velmi výbušné ve středu 11. prosince o 19 hodin. To je všechno. Petře, moc děkuji, VK, a taky milí posluchači. Mějte se krásně, příští pátek jsme tu opět jako na koni po 19. hodině a přineseme další informace. Hezký večer, případně dobrou noc. Tak já oběma děkuji, Vítku, jak tobě, tak děkuji pochopitelně panu VK. Děkuji všem, kteří jste volali, kteří jste se zajímali, kteří jste i psali a nestihli jsme vám nějak odpovědět. A budu se s vámi ze všemi těšit už zítra v 11.00. dopoledne tedy u speciálu, který poběží až do 19. hodiny, protože budeme slavit, co? Druhé výročí fungování studia Midgard. To je vše, mějte krásnou dobrou noc a politikům vzkážeme jedno důležité a to si právě teď pustíme. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.